Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je předseda hnutí SPD Tomio Okamura. Zatím je křeslo vedle mě ve studiu prázdné. Je to tím, že Tomio se dostal do nějaké zácpy, protože všichni víme, jak se dneska přes Prahu jezdí, a říkal, že dorazí kolem 20 hodiny 5. minuty. Takže zatím si budeme povídat nebo zatím vám budu povídat jenom něco já. A jak mu nedorazí, tak už si budeme povídat přesně s ním. Samozřejmě, že o těch 5-7 minut nepřijdete, protože ve druhé části to prodloužíme, aby bylo víc času na odpovědi na vaše otázky. Jenom jsem chtěl říct, že se není co divit, protože vy všichni, kteří jste nuceni jezdit přes Prahu, tak víte, že se dělá všechno proto, aby Praha byla neprůjezná. Já jsem si vždycky říkal za předminulého, předpředminulého vedení hlavního města Prahy, teda za primátorů, předtím za pana Svobulis ODS, nebo paní Krnáčové, sáno, že snad už nemůže být horší primátor, který bude, nebo vedení města, které bude dělat všechno proto, aby se ta doprava v Praze totálně zastavila. No a pak přišel pan Pirát Řip a to, co se děje, tak je totálně, totální rozvrat dopravy v Praze. Protože tam, kde se něco opravuje, a vytýčí se objízdná trasa, tak ještě než se ta původní trasa z průjezdní opraví, nebo já nevím, co tam dělají, tak se ta objízdná trasa zavře taky. Taky tam něco budou dělat. A tím pádem ti lidé musí hledat všejaké možné, možné objížky, aby se tam dostali. A já mám takový dojem, že to dělá ta, to pirátské vedení Prahy schválně. Oni snad chtějí, aby do Prahy lidi nejezdili. Jenomže si musíme uvědomit, že spousta firm, podniků v Praze funguje jenom proto, že tam dojíždí celá řada dělníků, pracovníků, zaměstnanců z okolí Prahy. To je jeden problém, že bez těchto mimopražských by ty firmy asi nemohly existovat. A druhý problém je v tom, že stále více lidí v Praze si postaví domy v těch satelitních městečkách poblíž Prahy, přestěhují se tam a byty pronajímají těm cizím zaměstnancům cizích firem, tedy cizincům za velké peníze. Je to opravdu běžná věc. Já to vidím tady u nás. My tady žijeme také blízko Prahy. Po dálnici, když se jede Karlovarské, tak je to. jsme za čtvrt hodinky v Praze. A je tady převážná část nových domů a je jich tady hodně, kteří, které jsou právě tímto způsobem obývání. Jsou to lidé z Prahy. Kteří si tady na venkově, na vesnici postavili kvůli klidu, protože tady je nepoměrně větší klid, les, kousek, a dojíždí každý den do té Prahy. Já bych chtěl, a nikdo z nich nejezdí hromadnou dopravou nebo autobusy nebo vlaky. Ono s těma vlakama to je taky problematické, a s těma autobusy je to taky problematické, protože ty se tam přes ty objížky mnohdy ani nedostanou. Takže se prostě ty zastávky některé zruší. Je, já jsem nedávno četl takový krásný eh, glosu, krásnou glosu, nějaké diskuzi nad tím, co se děje v Praze v dopravě, kde napsal, a mám, nevím, jestli to nenapsal dokonce, Ondřej Hejma ze Žlutého psa, eh, který napsal Krndo, vše odpuštěno, vrať se. Protože to, co se děje za pirátského vedení Prahy, tak to je opravdu něco neuvěřitelného. A to už neumluvím o tom, že jak si naříkají provozovatelé na Starém městě a vůbec v centru Prahy a na těch památkách, jak si naříkají, že krachují, protože se tam nedostávají turisti. A předtím, když jsme tam šli před koronavirem a před tím šílenstvím Piráta Hřiba, tak tam byli většinou, a to platí i o Českém Krumlově, většinou tam byli Aziaté. A ty díky Pirátovi Hřibovi sem teď nejezdí. Tak Tomio nám dorazil. Teď zrovna říkám, jak díky Pirátu Hřibovi... Ahoj Tomio, vítám ahoj, tě. Z, z, jak díky Pirátu Hřibovi, jak je to v té Praze v podstatě neprůjezdné. No, je to strašný. No, no a teďka je to ještě o tom, přeju, přeju hezký večer. Teď je ještě o toho že teďka v sobotu místo, aby pražský primátor rozřib za Piráty, místo, aby se staral tady o více než 100 tisíc občanů, kteří přišli o práci a v cestovním ruchu v Praze, protože v cestovním ruchu do, dohromady pracuje v České republice 250 tisíc občanů podle statistiky. Mm -hmm. Ti přišli teďka ze, ze, ze značné části o práci, jejich rodiny o příjmy. No a valná většina z těch 250 tisíc pracuje v Praze. A primátor řip, místo, aby pracoval na tom, aby ty pracovní místa obnovil, tak, tak si teďka v sobotu odlítá spolu s předsedou Senátu, s předsedou senátu Vystrčilem z ODS, odlítá, na exotický Tajvan, takže kde si jde udělat za veřejné peníze luxusní, luxusní výlet, kde naopak Naopak, způsobuje situaci, protože čínští turisté těch jezdí přes 600 tisíc ročně do Prahy. A utratili v loňském roce, a to jsou oficiální statistiky, v České republice 10 miliard korun. Slyšíte hmm. dobře? 10 miliard korun to znamená... za loňský rok. Za loňský rok. A to znamená, tady vlastně díky tomu oni jsou na čtvrtém místě v počtu zahraničních turistů přijíždějících do České republiky. A jak říkám, tak značná část Pražanů je závislých na příjmu z turismu, protože tam mají práci, ale i stát, že jo, protože formou DPH, jak oni nakupují a spí v těch hotelech a týká se to dodavatelů, tak primátor řib místo, aby pracoval na obnově pracovních míst pro zoufalé Pražany, kteří nemají práci. Tak si místo toho udělá luxusní výlet na Tajvan za veřejné peníze a ještě dál poškozuje vlastně ten cestovní ruch tím, tohletou svojí aktivitou. A já opravdu nestačím zírat, protože v Praze více než 100 000 lidí přišlo o práci a téměř 200 000 lidí v podstatě má problémy. A e, Primátor Řib, vlastně ta pražská koalice, kterou vedou Piráti, e, spolu s nutím STAN, TOP 09 a KDU ČSL, oni jsou přejmenovaní takový pražský subjektů, mm, ale mm. jsou to tyhle čtyři strany, tak vyplatili milion korun e, teď vlastně minulý měsíc na e, festival, e, tento měsíc vlastně na festival homosexuálu Prague Pride tady prostě vidíme jejich priority yeah, yeah, jo jak yeah, to je úplně yeah. neuvěřitelné. vyplatili další peníze na festival uh, všichni jsme afričani já nestačím zírat uh, jako, jako na jaký projekty ta Praha utrácí peníze zároveň řekli že budou zdražovat cenu za MHD jo, to, to za oni utrácí peníze za úplní blbosti jo. Yeah, yeah. a protože jo, já říkám osobně můj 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 mladší bratr je gay jo, já ho mám rád a já holce ho tak narodil s tím problém není ale proč se dává, proč dává Praha, místo aby podpořila vytváření nových pracovních míst, tak dává peníze na úplný, úplný nesmysl. Teď v krizi, kdy lidi nemají práci, no kdyby to nebylo v krizi. A podporuje takové projekty, který nepřináší. A my víme, proč to podpořili milionem korun Piráti a tahle ta pražská koalice. Protože, jak víte, tak se tam Piráti okamžitě na té veři, na té akci, na té Prague Pride, si udělali svoji předvolební kampaně, jestli víte. Ano, ano. Jo, takže oni zneužili vlastně veřejné peníze a pak si tam udělali kampaně. Já myslím, že je to úplně zrůdný přístup. Teď v krizi, kdy opravdu lidi nemají peníze, spoustu lidí se dostává do exekucí a přichází o práci a mají problémy platit své závazky. Takže já, když jsem slyšel teďka jméno vlastně, e, Piráta Řiba, pražského primátora, tak k tomu snad můžeme dodat, že nám v praxi ukazují, co by se stalo, kdyby tyto strany vládly v České republice na celostátní úrovni kdyby to byla vládní koalice na celostátní úrovni. Tak by no. tady nebyla sekera ve státním rozpočtu půl bilionu, ale byly by tam aspoň dva biliony. No, to je jedna věc, ale spíš vidíte ty priority jejich. No, no. Jo, to znamená, pro SPD je důležitý <coughs> postarat se ekonomicky a sociálně pro lidi, kteří se v krizi, v krizi dostají do nouze a pro ně je prioritou dělat tady nějaký pochod to, že homosexuálů, anebo nějaký festival, všichni jsme Afričani. No to prostě není normální, nezlobte se na mě. jako, Jakože jako, to teď v téhle situaci, já myslím, že je to úplně opravdu tak opravdu ono, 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 to všichni jsme Afričani, to je, to je už úplně nesmysl, protože je jasný už geograficky, že my s Afrikou nemáme co společného. No, ono to. Té, to je nějaký festival, že tady v Praze budou tady předvádět nějakou africkou kulturu. To vidíme, jak se to děje v, západě, africká kultura. Vidíme to na videí. No, na no tak jasně, to, tak to není potřeba vlastně předvádět za veřejné peníze. Přesně no, to, tak. Tak, je pravda. Tak, to mi ho, hodně se mi lidi ptají a i na, na základě na základě takhle v první zatě se tě zeptám, jestli jsi z, zjistil, že kromě Aeronetu a pana VK naprosto ve stejném duchu, stejnou rétorikou teď proti SPD útočí i Žarko Raptor Jovanovič a přidal se k ním Jiří Černohorský. A já jsem si schválně na Facebooku ty jejich porovnával. Mně to připadá, že to je stejná rétorika, mnohdy stejné větní obraty, slovní obraty. Říkám se tě, nepřipadá ti to, že to je všechno řízeno z jednoho centra? A já bych řekl, i placené z jednoho centra? Tak já si myslím, že posluchači Svobodného rádia, protože už jsem k vám chodí mnoho let, tak přesně víme, o co jde. Přeci za měsíc volby. Přesně. Přeci první víkend zínu jsou krajské a senátní volby. Takže se znova opakuje ten stejný scénář. Že, že ti to rádo vlastenci, pseudovlastenci, anebo tato, tato, tato um, e, nějaká, řekl bych, média, tak samozřejmě se snaží poškodit tu jedinou velkou vlasteneckou stranu, která má v podstatě jediná reálnou šanci dostat se do parlamentu a do krajských zastupitelstv, kde už mimochodem jsme i teď, i v těch krajských zastupitelstvech, byť v malém počtu, protože tenkrát SP existoval pouze rok před těma čtyřma rokama, takže jsme ne, ještě jako nevešli v tu známost. To znamená, je to pořád stejný scénář a já vlastně nevím, co k tomu mám dodat. Já uh, uh, asi dodám jenom jednu věc. Všichni víte, že já už několik měsíců, možná půl roku, vyzývám, abychom se všichni spojili, abychom netříštili síly. To je výzva SPD, kterou se tady měsíce snažím uh, říkat. E, některé subjekty a někteří lidé ji vyslyšeli. E, vyslyšelo ji například hnutí za lidi, což je úspěšné hnutí v kraji, které už uspělo i ve volbách. Mají starostu Mošnova například. Mm, mm, mm. E, to je už, je už jsou našimi členy teďka. Starosta Mošnov asi znáte, tam je to letiště ostravské. Ano, ano, ano. E, mají také radní zastupitelé e, a je to vlastnecké moraslovské hnutí, integrovali se plně do SPD. To samé udělal Jaroslav Foldina a další. To znamená, to je přístup SPD. A, a oproti tomu tady máme přístup uh, nějakého pana Raptora, s kterým jsem v životě snad osobně nemluvil, uh, s, tím panem, s tím panem Jovanovičem, nebo jak se jmenuje. Já, jsem s tím, já si myslím, že jsem tím v životě osobně nemluvil ani. Jako, jo, a možná, ne, možná ne, já si nepamatuju vůbec už. Já si pamatuju, že jsi s tím mluvil. Na, na, na Václaváku, a nevěděl si, o koho se jedná asi, na Václaváku, když jste měli tu, tu, tu akci s Marlin Le Pen. No tak asi pozdravně jsem s někým takovým mluvil, tak, tak tam se se mnou zdravilo tisíce lidí, ale upřímně no, v nějakém jeho internetu jsem podle ne, mě nikdy ne, nebyl ne, ani nevím, jako, co oni vlastně přesně provozují. Ale uh, chci jenom říci, takže při přístupu přístup SPD, tento jak říkám, spojíme se, držme spolu, zatáhneme za jeden pro vás, protože naším hlavním soupeřem jsou ty strany, které nejsou vlastenecké a to jsou ty ostatní, které jsou v parlamentu. To říkám já, pojďme se spojit. A oproti tomu, ty se mě ptal, co na to říkám, myslím, že si každý posluchač udělá obrázek sám, je tady někdo, kdo to za každou cenu rozvrací. Takže, co na to mám říct, jako vážení a milí posluchači, myslím, že se opakuje pořád ten stejný scénář. Já si myslím, že se už nikdo z nás nenechá obalamutit. Já jsem si taky původně myslel, jak, ten, jak je ten svět e, růžový, hezký, celá ta vlastnická scéna, ale jsou tady prostě mezi námi lidi, kteří se prostě nechtějí táhnout za jeden pro vás. Chtějí naopak, nejenom, že nechtějí táhnout, ale chtějí rozvrátit nutí SPD, což se jim pochopitelně nepovede, to je pořád dokola. No a e, finálně samozřejmě SPD uspěje, ale e, mohli bychom, škoda je, že bychom mohli třeba uspět i o pár, e, o pár e, třeba třeba desetin více, třeba je to, už je to třeba jeden mandát navíc a podobně, <tějí> čímž bychom mohli vytlačit právě ty politiky ODS, vytlačit ty politiky KDU, ČSL, z těch krajských ČSSD. ČSSD. A o to jde. No takže, a já vím, že cílem těchto rádoby vlastenců je naopak, aby SPD neuspělo, já to chápu, a aby naopak uspělo to ČSSD, to KDU, ČSL a ODS, to je přeci jasné, proč by to jinak dělali, teď je to přeci jasné úplně, je to jasné jak facka, protože je jasné, že jediný subjekt, který má jasně šanci uspět teďka v krajských volbách, tak je prostě SPD. Je to zcela jasné a je to, myslím, jasné úplně každému. To znamená, každý, kdo brojí proti nám, logicky fandíte, fandíte opačné straně. Není to... Myslím, že je to, myslím že je to úplně jasné. Já k tomu, já k tomu, já k tomu nemám co dodat. Děkuji za ten dotaz. My jedeme na plno. My se snažíme neustále vysvětlovat náš program. Podali jsme desítky zákonů pro lidi. Já myslím, že to sledujete to, že, uh, a, uh, který by prostě změnili tu Českou republiku tak, aby slušný a pracující člověk byl na prvním místě. A mezi slušní zaří, samozřejmě i, i, důchodce, i starobní, invalidní důchodce a další. Já jenom dodám, ať nejsem věřící, tak přece jenom některé obraty v Bibli jsou, které se dají podepsat, tak tady podle plodů poznáte je. Ano. Nikoliv podle řečí. Ano, ano. Takže jak vidíte, co dělá SPD. Ale na druhou stranu, já jsem se dočetl, že vaše poslankyně Jana Lévová podala pozměňovací návrh na to, aby se zvedly poplatky bankám nebo bank těm klientům, kteří by chtěli zaplatit své dluhy dřív. To znamená, že by ti, kteří chtějí těm bankám zrychleji splatit ten dluh, takže by tím byli trestáni. Zase se zvedla velká, velká velké halo v těch, těch známých těch e, médiích, ale e, abych se ti přiznal, tak mě to taky zarazilo a říkal jsem si, teda, co, co vám informace, jak to neprošlo, jo, ve sněmovně. Tomáš se o tom ani nehlasovalo. Tak prosím tě, co s tím má SPD společně, co vás to napadlo, takhle jít proti takovému... Já jsem to považoval za nesmysl, tak bych se ti přiznal. No děkuju za ten... Jsem upřímný. Moc děkuju za ten dotaz. Já jsem byl stejně překvapený jako ty, protože tento návrh paní poslankyně Lového, ona ho podala sama. Tento návrh vůbec nebyl projednán na poslaneckém klubu SPD. Vůbec není v souladu s naším programem. A hnutí SPD ho nepodpoří a poslanci SPD ho ani nepodpoří, ani pro něj nebudou hlasovat. A protože ho nepodpoříme my, tak ho pochopitelně nepodpoří ani, ani nikdo jiný, ani hnutí ano, ani další. A, a samozřejmě je to u nějaké plácnutí do které jsem absolutně nepochopil. Takže tento návrh nemá podporu SPD. Není to návrh SPD. Nikdo z SPD nikdo další z našich poslanců pod ním ani není podepsán. A nás to všechny překvapilo, my jsme se o tom dozvěděli až, až zpětně, je to nějaká individuální akce, my jsme to už paní poslankyně vytkli. Ona, ona sice vysvětluje, že je to nějak jinak a že, že něco chtěla jakoby sladěvat s legislativou v jiných zemích západní, Evro, západní Evropy, že to takhle nějak, že chtěla srovnat podmínky se západní Evropou. Nicméně si evidentně neuvědomila, že v České republice ty podmínky máme jiné a nelze všechno sladěvat jako takhle jednoduše a, a že by to způsobilo prostě prostě tyhle ty špatné efekty pro, pro, běžného občana. Takže já znova říkám, tento návrh vůbec, není, vůbec nebyl ani projednán v SPD, vůbec nebylo projednán ani v poslaneckém klubu SPD, SPD ho nepodpoří, to, že jo? a samozřejmě tento návrh tím pádem ani neprojde a je úplně průchodný, takže já k tomu vlastně nemám co říct a co k tomu mám říct, ještě se mě někdo na to ptal, mě někdo psal, říkal, jestli to takhle si může podat poslanec sám návrh. No bohužel může, to je právo každého poslance a musím vám říct, že se to stává v každé politické straně, kterou vidím v parlamentu, že občas jeden poslanec v rozporu s programem, z nějakého důvodu, nevím z jakého. No, většinou lobbystických důvodů, děje. No, i to mi připadá, že je nesmysl, protože jeden, nic, jeden poslanec nic nemůže prosadit. Takže mi to spíš připadá, že je to nějaká hloupost. Mm -hmm. Jo, protože každý ví, že jeden poslanec nikdy nic nemůže mm -hmm. prosadit, když potřebuje 101 poslanců. Takže dokonce ani ten lobbyismus bych zatím neviděl. Já zatím vidím nějakou hloupost spíš, mm -hmm. jo, jako, nebo nějaké prostě nedorozumění, jo. A u těch všeobecně řečeno, všeobecně, co, co, co k tomu vedlo paní poslanky nevím upřímně, ona mi to vysvětlovala teda tak, jak, ona nám to tak, jak to vysvětlil jsem vám. A znova říkám, tento návr, stává se to i v jiných politických stranách, ve všech jiných se to stává, já to vidím ve sněmovně, že během volebního období někdo navrhne nějaký poslanec v nějakém poslaneckém klubu, v kterémkoliv vidím to všude, nějaký zákon, který navrhne sám a nikdo jiný to prostě nepodporuje ani ta jeho strana. Takže není to ojedinělý, je to prostě ústavní právo poslance navrhnout zákon, e, e, takže, takže my, my mu to nemůžeme zakázat, jako tomu poslanci. Ale znova vám říkám, tento návrh vůbec nemá od začátku podporu SPD. My jsme o něm ani nevěděli. To je podivné, že to ani se nevěděli, že o, No není to já vám říkám, že se to stává u všech jiných stran A taky. Takže si prostě něco podá, ten poslanec. Uh -huh. My už jsme o tom s paní poslanky Levovou mluvili samozřejmě, tak doufám, že se to všechno uvědomila, že ty argumenty, které říkala, že to nejsou, že to asi není teďka v České republice. Ona to zřejmě myslela v dobré vůli, jak jsem říkal, že to chtěla srovnat s nějakými jako srovnat ty podmínky, jako jsou v jiných zemích. Zá... na západě, ale špatně, špatně to uchopila. znova říkám, ten zákon vůbec nemá naší podporu, já jsem o tom ani nevěděl, nikdo pro to hlasovat nebude, nikdo pod tím není ani podepsán, no a tím bych to ukončil, protože je to prostě v podstatě jenom plásnutí do vody, Dobrý. který nemá absolutně žádný smysl, to nemělo a nemá to ani smysl, nikdo se nemusí nic obávat, já nevím, jestli v tom byla nějaká neskušenost taky mě, jako možná, no, takže tady udělal se tady z Komara velblouda, když jsem slyšel ty lži zase nějakého Aronotu, že SPD někoho zklamalo, jako, jako on ten Aronot ten, on ten pan VK ani umí čísnat, jako on není nejenom, že anonym, který tady odmítá, no, už tady rok odmítá, jako postavit se v přímém senosu proti mně, abych mu ty lži mohl vyargumentovat, ale on se tam ani nepřečetl, že pod tím není nikdo ze SPD podepsaný. On se tam ani nepřečetl, že po tím nikdo není z SPD no, podepsaný. On no, tak, tak, že... za SPD. No, no, takže, no, takže on řekl, že SPD navrhuje. On ani nevěděl, že to SPD neprojednalo na klubu. Hmm. On ani nevěděl, že SPD vůbec s takým zákonem nesouhlasilo. Ani poslanecký klub s tím nesouhlasil, protože to tam ani nebylo. Takže on tady říkal, že zase jako vykle. A je to, to stejné, jako aspoň na tom vidíte, že ty informace nemá tenhle ten anonym vůbec. On prostě nemá, on prostě pláce jenom někde z internetu. To znamená, chtěl jsem říct, že je dobrý, že naopak svobodné rádio, vy k tomu při, přistupujete správně. Něco se stane, vy se mě na to zeptáte, abych to mohl vysvětlit, a to je seriózní přístup. Svobodné rádio má seriózní přístup. Zeptáte se mě i na relativně nepříjemnou otázku, já vám ji vysvětlím a je to jasné, a neplácají, a neplácají se tady nesmysly. Teď to porovnejte s nějakým Aeronotem, anebo s nějakým tady, já nevím, s kým prostě s Aeronotem. Ten se nezeptá a plácne účelově lež, protože cílem je jenom lhát, nikoliv informovat informat informovat pravdivě čenáře. Protože kdyby chtěli pravdivě informat čenáře, tak se přeci zeptají, my to tady vysvětlíme, ale oni se nechtějí zeptat, když jsme tady toho pana VK už opakovaně vyzývali, aby přišel do přímého přenosu a zeptal se mě přímo. A já mu mohl přímo odpovědět, oni se přece nechtějí ptát. Oni chtějí jenom jednostranně špinit. A to je prostě tenhle ten problém těchto týletí, lidí. Takže je to vlastně hotovo a my jdeme dál. Jdeme dále. Naopak jsme tady podali řadu skvělých zákonů. Teď jsme znova Zákon na zákonná zamrazení platů politiků. Tak, to by mě taky zajímalo, protože oni se s tím už vytahovali piráti. Jo, jsem čet, že piráti, že chtějí zmrazit platy, jak, jak myslí na republiku, tak jak to vlastně s tím zmrazením těch platů poslanců bylo? Navrhli to piráti nebo SPD? Já vím, že se to navrhovali už před časem SPD. A děkuji za, ten, děkuji za hezký dotaz. Já to připomenu, já tady na Svobodném rádiu jsme o tom mluvili mnohokrát, tenkrát, asi ano. před dvouma rokama. Ano, mluvili. Tak já to jenom připomenu. Před dvouma rokama, kdy bylo ještě tři roky do konce volebního období, tak SPD podalo zákon na zamrazení platů politiků až do roku 2021. Ano. Všech, všechny, ani jedna z ostatních parlamentních stran Hmm. včetně Pirátů, ano, nás nepodpořili. O našem návrhu se hlasovalo přímo ve sněmovně, v plénu se o něm hlasovalo. A ani jedna z těch stran, včetně Pirátů, a ano, nás hlasováním nepodpořili náš návrh na zamrazení. protože si řekli, ano. Já chci jenom dodat, jestli se mě paměť nemýlí, tak tehdy bylo pro jenom poslanecký klub SPD, ano. žádný jiný hlas pro tento návrh ano. nepadl. Dokon, ani jeden. Dokonce pro nehlasovali ani komunisti. Ano. Pozor, jenom připomenu. Ano. Jako, jo. Jenom SPD nehlasovali. No. Ani pro ODS, které bylo ne. Václav Klaus Mladší tenkrát, ano. tak taky nehlasovali přesně pro. Tak. Takže tady přesně vidíte, jak to je. Naopak Václav Klaus Mladší hlasoval před těmi dvouma rokama pro moje odvolání z místo předsedy sněmovny za vymyšlenou úplně kauzu ano. tábora v letech kdy mě potom prošetřila policie na základě dvou odborných posudků a zjistili, že Okamura nic neudělal ani nic špatného neřekl. Že řekl pravdu. Že jsem řekl pravdu. No, no. A Václav Klaus mladší hlasoval pro moje odvolání z místo předsedy sněmovny a chtěl zničit SPD. Jako jo. takže já mám na něj, nezlobte se na mě, ale po ovoci poznáte, je. přesně jako ty si říkal před chvílí. Jako mě tyhle ty řečičky toho, proč když jde na hlasování, tak se chová takhle přesně. Jako jo, já jako, jo tady, tady... už dlouhou dobu tvrdím, no. že Václav Klaus ani Tricolora nejsou vlastně. No, nejsou, vy to vidíte. jako to na tom masování. proti všemu, co no. prosazují vlastenci, ale. Je, je, někde... Takže já jenom připomenu, o co šlo. Já jsem u toho tábora v letech skritizoval ten nákup toho, ten uh, prodej toho vepříná uh, ve za 450 milionů, milionů uh, který tenkrát prosadil ministr kultury Herman z KDU ČSL. Připomenu to. Pro Karla Švábera. No jasně, a proč jsme to kritizovali, tak si prostě vymysleli, slunčkářský média pseudokauzu, celý ten demoblog, no, no. spolu s ODS-kou si, vymluv... si vymysleli pseudokauzu proti mně a chtěli mě odvolávat z místo předsedy sněmovny. A, va... a když přišlo na to hlasování, tak Václav Klaus mladší hlasoval pro moje odvolání. Černý na bílém to zmáčklo pro moje odvolání. Takže e, jako... to další paradox, to Ale přesto, přesto všechno, já vyzývám pořád, aby se vlastenské síly spojily. Jak ty si řekl, tak jako když jsem tohle viděl, tak já už mám obrázek svůj o tom. Ale přesto všechno vyzývám ke spolupráci, protože protože si myslím, že bychom měli táhnout za jeden pro vás, oni nechtějí, dobře, on, on o mě říká, že jsem japonský podnikatel, ano. já myslím, že je to úplně trapný, ano. To, že ano. protože já, já jsem o jeho zdravotním postižení nikdy neřekl ani slovo, protože mi to připadá, že je to ubohý, trapný, zoufalý a přímo nepatřičný. Já ale, jsem tady tak jednou řekl. A, ale, tě... ale, ale prostě on o mě říká japonský podnikatel, no přitom právě, já se svým já. původem, s tím, že mám tatínka z Japonska, maminko z Moravy, já s tím nemůžu nic udělat jako jo, jako že, že, jsem napůl Japonec. Takže tyhle ty jeho rasistické narážky, ksenofobní, rasistické podpásové narážky, já prostě to pomím, ale, po, ale, jako lidsky, lidsky, je to normální, no tohle to říkat o mně. Že, že, jsem japonský podnikatel, když mám maminku z Moravy, mm. žiju tady celý život. Jako, eh, odchodil jsem si tady mateřskou školu, základní školu, střední školu. Prostě, prostě celý svůj, eh, celý, svůj, život jsem tady prožil. Znovu, jo. A, a, jsem prostě na půl moravák. A tohle, že se tady naděju od někoho, to, že od nějakého... Kdo si říká vlastně? Jako to teda je teda fakt špína a řekl to opakovaně mnohokrát. To znamená, já mám na tohle svůj názor, ale přesto všechno, jako se dokážu přesto přeníst a říkám, rád bych prostě spolupracoval se všemi, co mají aspoň nějaké vlastnické cítění, ale prostě musí přestat jako, taky špinit a, tímhle tím, jako, a přijímat nějaké přeběhlíky, poslance nějaké přeběhlíky, to tomu prostě nepřidává tělo tě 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 nesmyslům. E Když si vezmete, že mimochodem Václav Sklaus mladší ještě letos na jaře řekl, že by poslanci měli být lidé, kteří už si ten poslanecký plat zaplatili na daních. Ano, připomenuji ho citát. No? A teď vezme jako jo, která vlastně přímo ze studií jako se stala poslankyní. To znamená, ten člověk si nevidí do úst, jako jo, to je prostě je, je, je jako problém, tak ať taky věci neříká, ale teďka zpátky k tomu tématu. My jsme na navr... Zmrazení mest. Takže, zmrazení platů, my jsme to platu navrhli. Uh, my jsme to navrhli před dvouma rokama. Všichni hlasovali, vlastně žádná strana nás nepodpořila a naopak si prohlasovali zvýšení platu o 10%. A byl to právě návrh hnutí ANO a Pirátů. Byl to společný návrh, Společný návrh hnutí Ano a Pirátů předložili společný návrh na navýšení platů politiků o 10 a hlasovali proti našemu návrhu. A já vám řeknu, proč hlasovali proti našemu návrhu. No, protože bylo tři roky do voleb a oni by tři roky přišli o, ty, o, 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 o hodně peněz. O celý to navyšování, by, o, oni by přišli kvůli tomu zamražení. Teď je jenom chvíli do voleb už. Takže ti, kteří hlasovali proti, Proti návrhu na zamražení a ještě si prohlasovali na výšení o 10%. Tak teď těstě před volbami přišli s tím, Piráti, a ještě stane je pod tím, myslím podepsaný nebo ano, ano, ano. No, ještě někdo, tak řekli, že jsou vlastně pro zamražení platu. Ano. No tak jestli tohle už jim zkousnou voliči, jestli tady se nechají opít rohlíkem, tak to už snad ani není možný, prosím vás, že to je šílený. No a samozřejmě, my jsme na to reagovali tím, že jsme znovu podali ten náš stejný návrh na zamražení platu. Jako, proti kterému oni sami hlasovali ne, před dvouma To znamená, já opravdu je to neuvěřitelná věc. A teďka se k tomu přidala ještě ministrně Maláčová z ČSSD. Přitom celý ČSSD hlasovalo proti, ne, tomu zamražení ne, před dvouma rokama, proti našemu návodu na zamražení. Já už se spát. Jaká je, to je komedie hrozná. Jenom se bojím, aby, jim na to ne, aby, se nenechali opít rohlíkem zase další lidi. Jaká ne, je to lež jaká je to, jaká je to celý taková komedie na ty lidi. Jo. A navíc tam to byl ještě podvod na lidi. Protože oni si nejdřív, původní návrh zněl zvednutí poslaneckých platů a náhrad o 15%. A vy jste reagovali tím, že jste nadrhli zramnažení. No, a oni vyhrazovali proti, ale řekli, no my budeme šetřit, my si to zvedeme jenom o 10%. Jesně. A udělali ze sebe, že jsou státotvorní, že místo 15 no, si dali o no, 10%. Roz, no, strašný. Komedie, komedie pro lidi, přesně tak. Přesně, přesně. Takže, no takže to jsem vám vysvětlil, že ten náš návrh na zamrazí tam je. A když jsem dneska koukal na e, českou televizi, tak tam na liště, respektive já jsem ji měl jenom puštěnou, ale viděl jsem, jak tam na liště, že já na ní jinak, jinak se nedívám, měl jsem ji puštěnou jako podkres, že jsem psal nějaký článek. A tak e, tam na liště běželo, že Piráti a ten stan a někdo ještě, že podali návrh na zamrazení platů. A Česká televize úplně vynechala schválně se nás. Jistě, jako, samozřejmě jo, Zase cenzura, no. zase podvody. No, no. E, další věc, jdeme k dalšímu velikýmu podvodu. Já jsem byl úplně zhrozený, abych se ti přiznal, protože jsem nedávno, není to tak dlouho, měsíc, dva zpátky četl, jak je šíleně zadlužený OKD a že stát asi bude muset, aby nepřišli horníci o práci, zaplatit asi 839 milionů korun které dluží. A najednou jsem se dozvěděl, že si ten management přidal šílený peníze, dal jako odměny. No jak, jak je to možné, když to je státem kontrolovaný podnik přeci? Jak je to tomu možný? Tak já Jestli to... máš přesnější čísla, tak... Ano, rád. ano, ano, samozřejmě. Je to opravdu, to je opravdu neuvěřitelná zpráva. Neuvěřitelný. Protože byla zveřejněna teďka účetní uzávěrka za rok 2019 státní firmy OKD, státního no, no. těžebního gigantu OKD. Který už předtím vytuneloval Bakala. Ano, a protože ho vytuneloval a vlastně OKD se ocitlo v úpadku, tak vlastně, aby se zachránili ti horníci tak v dubnu, v dubnu 2018 převzal OKD stát. Stala se to státní firmou. No, jo? Ano. no takže vlastně, vlastně tunelář Bakala, tak ten si užívá, užívá života ve Švýcarsku. Miliardy nakradené. Ano, ano. A, a v podstatě v podstatě správně právě tunelář Bakala řekl správně prezident Zeman. Že, jako to, takže to, to, to byl správný citát, a s panem prezidentem souhlasím. To znamená, no a teď vlastně vlastní OKD český stát. A abyste měli správnou informaci, tak OKD spadá do odpovědnosti ministra financí, protože ho vlastního státní firma Prisko. Jejíž stoprocentním vlastníkem je Ministerstvo financí český to stát. Paní ministrině Filiš, je to paní ministrině Šilerová, Šilerová. pravá ruka Andre Babiše. Babiše, je to hnutí, ano. A paní ministrině Šilerová vlastně dopustila to pod jejím vedením, že si vyplatili 11 nejvyšších manažerů OKD. 11 nejvyšších manažerů OKD si vyplatilo, a teď se podržte, 64 milionů korun na platech za loňský rok. Za loňský rok. 64 milionů korun na platech. Protože oni to účetní závěrku zveřejnili až teď, že jo? Protože no, no, no to se to zveřejňuje v červnu, tuším, že jo, jako vždycky podle zákonu. Takže teď jsme se to dozvěděli. Takže 64 milionů. 11 lidí si rozdělilo 64, 000. 64 milionů si vyplatilo se souhlasem státu. Mm, ano. Jo, takže paní ministrině Šilerová hnutí, ano, pravá ruka Andreje Babiše. A když tomu přištete ještě odměny navíc a další náklady, tak dohromady si vyplatilo těchto 11 lidí, stálo nás dohromady 94 milionů korun. A jenom na jejich mzdě. 11 lidí, pratech. 11 lidí, jo. Ano. A, a jenom dodám, že OKD bylo za lonský rok ve ztrátě, chci zdůraznit, 861 milionů korun. Takže tak, bylo 861 jen. milionů korun ve ztrátě. A hnutí Ano dovolilo a souhlasilo s tím, aby si 11 lidí vyplatilo téměř 100 milionů korun. A já musím říct, že uh, tady se v praxi ukazuje, jakým způsobem hospodaří hnutí Ano. Je to jedna velký marketing, je to skutečně, který oni pořád dávají do těch svých novin 5 plus 1, 5 plus 2 a metro a pořád říkají to, že pořád říkají. Uh, tak nevím, najednou mi volá Slávek Jandák. Jako jo, tak to teďka brát nebudu. No, ale to... Ne, ne, řekneme to až zítra. Uh, jo, a nevím proč teda zrovna, ale to, ale to člen Jandák, Rady české. Mimo, mimochodem Jandák no. kandiduje do Senátu za hnutí Za hnutí ano, tak právě nevím teďka, a jsi, proč mi Slávek volá. Čtvrtá, čtvrtá, strana. No a zároveň je taky č, členem Rady Českého rozhlasu, tak možná něco chce, uvidíme. Mm -hmm. Takže, chci, chci, no už mi volá znova, ale to vezmeme až, až zítra, protože dneska už máme, dneska jsou prioritové na prvním místě, pochopitelně jsou jsou posluchači Svobodného rády a proto tady jsem. Takže Slávek Janda, Jandák počká. A já jsem jenom chtěl říct, že. Mh, takže tady vlastně v praxi vidíte, mh, jakým způsobem ve skutečnosti hospodaří nutí. A já myslím, že je to plivnutí do tváze všem horníkům, všem pracujícím Česný, lidem. Tak, ano, Protože ano, ano. tady Andrej Babiš vykládal, a já jsem to tak kritizoval taky, ale já jsem nebyl ještě ve vládě nikdy, SPD, bohužel. Prik kritizoval Zlatý Padák, který dostal ředitel České pošty Elkán, pan Elkán, který dostal Zlatý Padák 8 milionů korun. jo, Ředitel České pošty. A to no. tenkrát mu odkleplo ČSSD. Jo? Protože Českou poštu řídí ministerstvo vnitra. Jo? Česká pošta no, spadá jenom. No, no to je, asi to posluchači mnozí ví, stejně jako OKD spadá pod ministerstvo financí, mm -hmm. tak Česká pošta spadá pod ministerstvo vnitra. To znamená, předtím to byl ministr Chovanec v minulém volebním období, tam, tam k tomu to šlo, a teď je to pan Hamáček. Mm -hmm. A Babiš, já si vzpomínám, jak v debatách, v kterých jsem taky byl, jo, v předvolební debatách říkal, vy jste tam ČSSD, 8 milionů zlatý padák, Elkánovi, Česká pošta je přitom ve ztrátě. A teď si podívejte, jak to, jak, co tady předvádí Andrej Babiš a Hnutí Ano. Ne 8 milionů, ale 64 milionů na platech, jako je 11 lidem. Stráta 861 milionů. Já vám říkám, to je šílený. To je na okamžitý odstoupení paní ministrině Šilerové. Není to na trestní známení? No, my právě teďka se tomu budeme věnovat. Já už jsem dneska říkal, že k tomu nebudu mlčet, takže my teďka podáme nejprve interpelaci, hmm, abychom, hmm. Měli, abychom zmapovali situaci, abychom měli černý na bílým stanovisko paní ministrně financí, ona mi musí odpovědět do 30 dnů, a no. abychom se oficiálně od něčeho odrazili. Hmm, my dáme hmm, přesné hmm. dotazy a protože je potřeba, protože v té, v té politice a případě takové kaus e, nemůžeme postupovat, jedna paní povídala. Jo, jako to, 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 to prostě nejde. No, ale jo, to, jako... to jsou oficiální přece. Ano, ano, ale my nejdřív mapujeme, jestli o tom, jako proč, proč to, proč k tomu došlo, jako, jestli, jako proč ona to takhle nechala. A proč to ona tomu srdce musí parafovat, ne? To právě nevíme, ale ona to, ona je tím nejvyšším, který právě, to řídí, ano. jo. Takže tohleto všechno musíme zjistit. My to zjistíme, ale to, že je to její odpovědnost, je jasné. Protože tam je stoprocentní vlastníkem stát formou ministerstva financí. Takže to je to jasné. A i v případě Kdyby ona řekla, hele já jsem o tom nevěděla, no tak je to dá okamžitý odstoupení, mm. protože jestli neví u firmy, u státní firmy, která je miliardu ve ztrátě, jestli se nezajímá o to, že, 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 že si tam management vyplácí, vyplácí téměř 100 milionů mm. korun, no tak už to samo o sobě je na okamžitý odstoupení, že to prostě nezvládá. Mm. To znamená, tohle je problém a já myslím, že už se nám to tady trošku kupí teďka. Jako, protože minulý měsíc Andrej Babiš v Evropské unii, jak víte, odsouhlasil, že Česká republika ručí za společné dluhopisy Evropské unie, z nichž polovina peněz, téměř polovina peněz, jde Španělsku a Itálii. Ano. Takže nás zadlužil do roku 2058. Ano. Takže vláda hnutí ANO, SSD a KSČM nás zadlužila do roku 2058, kdy budeme schválit půjčku, z který v podstatě vůbec nic nemáme jako jo, vůbec nic ne, my, my si nemáme vůbec nic ne. jako v podstatě, protože ta půjčka byla v podstatě na to, aby se zachovali úroveň mest a státních zaměstnanců a důchodů ve Španělsku a v Itálii aby neodcházeli ano, z Evropské unie a, ano a my, no, to, jako, my to zaplatíme přes tě, aby byl zachovaný jednotný trh což ano. si pře, přáli ty, ty globální firmy nadnárodní ano, ano. a je to strašný, no Andrej Babiš nás vyměnil 10 milionů lidí, mě a fakt mě letím dopálil a hrozně zklamal to tady mě teda definitivně zklamalo. Protože takhle nás dáte jako rukojmí 10 milionů lidí výměnou za svoje, za svoje 3 miliardy dotací do firmy, tak to mi teda připadá teda pěkný hnus, vám řeknu. Jako jo? A já myslím, že už to přesahuje postupně všechny meze. No, I to, jak, protože víte, že já jako, já ne, že my nejsme jako demoblok, že říkáme odstupte a jen tak plácáme. My, já vždycky řeknu konkrétní věc, kterou nesouhlasíme a víte, že jsem často smířlivý, je to v pohodě. Ale on už začal dělat tak obrovské věci. Jako, jako, proti, protinárodní, že to už musíme se ozvat, jo. No a samozřejmě Istanbulská smlouva. A. No tak on tomu tam předsedá, jako jo, on předsedá tomu výboru, jako, jo, takže ta norma tam odsouhlasí, že má být přijata Istanbulská umluva. No tak teď to teda na chvíli zabrzdili po našem tlaku, že to už jsme tady probírali minulý, ano, minulý. minulý, pořád. No takže ministrině Marie Benešová dostala od něj za úkol, aby ještě jednou teda, teda přepracovala stanovisko, nebo přepracovala tu analýzu, protože se dostal pod tlak Andrej Babiš. A, ale prostě on řekl, že to má být přijato, jako že je pro istambulskou umluvu. ČSSD taky pochopitelně, že o KSČM tak to tam mlčí, jako, takže to je úplně šílená záležitost a to, co se stalo tam minulý týden, tak to teda už opravdu jsem teda jako taky nemohl mlčet, kdo hmm, sleduje hmm. můj facebookový profil a mluvil jsem o tom i na ČT24, jak vlastně ministr Vojtěch vyhlásil ty opatření další od září a druhý den po politickém zásahu Andreje Babiše, byla částí opatření zrušena. A tady nejde o to, já bych to tak, já jsem proto, já jsem to kritizoval, ta opatření, že bychom měli případně chránit jenom ty, ty ohrožené skupiny a normální lidi už nechat žít, prostě aby mohli chodit do práce. To jo, ale tady se ukázalo, že, že to není rozhodnutí, že to nejsou rozhodnutí odborníků, ale politiků. Politiku. A to je skandál, teda vám řeknu. Protože jestli Andrej Babiš, jeden člověk, nám tady nakazuje, bez porady s odborníkama, jenom na základě toho, že byl skritizován, skritizován oprávněně na sociálních sítích, jako za ten Myšmaš, tak, e, takže řekl, na základě svého soukromého politického názoru, řekl: Hele, tak to i nebudou ty roušky, a tam nebudou teda. No tak tím se definitivně ukázalo, že je to celý politika. Ano, je to. Humbu. A to teda vám řeknu, že. Jako mně připadá, že to někam zapadlo, ale to je jeden z nejdůležitějších okamžiků celé té záležitosti kolem koronaviru. Navíc, protože že se definitivně ukázalo že to, že to, že to je politická, politická záležitost přesně, a tak. to je teda absolutně nepřijatelný, protože to že je to politická záležitost co to znamená že lidé se dostávají do područí státu potom budou závislí na státu ano. a tím pádem budou i ovladatelní tím státem starnou se otroky tak a to je teda špatně a Andri, jako a to teda je děsivý přímo to je přímo děsivý scénář který v podstatě odpovídá různým prostě totalitám a totalitním praktikám. Protože teďka se spoustu lidí ocitlo bez práce, bez peněz, exekuce, hypotéky nejsou schopný splácet, mají problémy vůbec vyžít, že, uh, samoživitelé rodiče a další, seniori, invalidé. A teď se zjistilo, že ta opatření vlastně vůbec nemusela být, protože uh, nebo uh, nemusela být mnoha, Mnohá ta opatření, nebo možná všechny, možná některé ano, některé ne. Vlastně, kdo ví, když to tady rozhoduje politik na základě svého jednoho rozhodnutí bez porady s odborníky. A to teda říkám, že je teda jedna z nejvážnějších věcí, která se tady stala teďka v poslední době, a spolu s tím, jak nás teda jako zadlužilo hromadně v té Evropské unii, tak já to považuji za jednu z nejvážnějších věcí, která, která, která se vlastně ukázala v posledních těch. navíc on. Vyhodil pana epidemiologa Maďara, protože to hodil na něj. To první, že ty děti ve školách a takovýhle volviny. A ten se ozval s tím, že to bylo na základě doporučení nějaké rady, kde byl i Andrej Babiš, ano. a takže on to jenom prezentoval. Ale když byl ten tlak na těch médiích a, a sítích a vůbec tlak lidí, že to je nesmysl, tak. Aby to nenechal Andrej Babiš na sobě, tak to odvolal pana Maďara. Je to tak, to bylo minulý týden v pondělí, je to Rada vlády pro, tuším, je se jmenuje, pro veřejné zdraví, je to oficiální orgán. Jeho členem je Andrej Babiš. Ano. On tam fyzicky seděl, ano. fyzicky to tam odsouhlasil, a poté na základě toho oni postupovali potom v úterý minulý týden, zveřejnili to, a poté tam co sedí odborníci a další. A poté, co Andrej Babiš viděl, že je terčem kritiky, že lidé už nechtějí ty opatření od září, že to zmatečný a nechtějí a tak dále, tak si ve středu, ve středu pozval na, na kobereček ministra zdravotnictví Adama Vojtěcha ano. a vlastně direktivně ta opatření změnil. A pak to svedl samozřejmě na ostatní a já myslím, že opravdu. Mm, tak, jako, mně se to jako těžko říká, jo, protože zase já, když kritizuju někoho, tak víte, že jsem vždycky říkám konkrétní věci, ale pak zase mi někdo říká, vykritizuje to Andrej Babiš, ale jako vážení, já jsem prostě zklamaný z toho, že je to ukázka nekompetentnosti. Prostě je. Jako protože a, a do nekonečna svádí vždycky něco na někoho jiného, vychází mu to, protože má opravdu silný, silný marketing přes ta svoje média. A uh, já myslím, že je to opravdu už problém. Já třeba, já třeba říkám, třeba teďka, jak řekl, že dají jednorázově těch pět, nebo pět, pět, a, nebo šest pět až šest tisíc korun jednorázově, že ano, dají jenom ano, jako dáreček ano. předvolební. No a my samozřejmě proto budeme, ale zase je, to, zase je to vlastně šaškárna. Protože už půl roku, déle než půl roku, vlastně už skoro rok, leží ve sněmovně zákon SPD na uzákonění minimálního důstojného důchodu. Ten zákon platí v řadě vyspělých zemí světa, ten, který navrhujeme my. To znamená, aby... Všichni důchodci, my navrhujeme, aby všichni důchodci měli důchod ve výši minimální mzdy nebo hranice chudoby. Což je upřímně řečeno, co celá stejná částka, je to cca 14,5 tisíce čistého. A 14,5 tisíce, my to navrhujeme v čistém, že jo, v případě důchodů starobních i invalidních. Ano. A to, protože za ty důchody do 14, 15 tisíce prostě nedá vyžít. Nedá. Za 8 tisíc nevyžijete prostě. A Vláda a my jsme do toho návrhu zákona dali samozřejmě u starobních důchodců podmínku odpracovaných let, že jo, to znamená, žádný nepřizpůsobivý na to nedosáhne, to tady chci zdůraznit. A od té částky a až od té částky toho minimálního důchodu ve výši minimální mzdy výše zásluhově. Tak, takže zásluhovost zůstává, takže ten, kdo měl třeba vyšší příjem nebo pracoval déle, tak zásluhovost je, nemusí se nikdo obávat, ta bude zachována. A Samozřejmě žádný z důchodců nebude mít potom pod 14-15 tisíc, za co se dá vyžít. A u invalidních důchodců samozřejmě chceme, aby na to měli nárok všichni, kdo prokazatelně z důvodu invalidity nemohli pracovat. Ti, co mohli pracovat, tak si jim to samozřejmě to tam se započítá, stejně by to měli. Opět se to nebude týkat žádných nepřizpůsobivých. Takže tento náš návrh zákona, který je velmi rozumný, je to návrh SPD a vyřešil by definitivně to, aby se žádný z důchodců v České republice nežil pod hranici chudoby, tak vláda hnutí Ano či KSČM k němu zaujala ve svém stanovisku, když ho projednávali na vládě tento náš návrh. Negativní, negativní. stanovisko, chci zdůraznit, negativní stanovisko. Za oni nechtějí pomoct ve skutečnosti důchodcům. A co tedy chtějí? Oni chtějí právě zachovat to, aby jenom před volbama mohli vlastně držet ty důchodce na špagátu. Zaplácnout jim hubu pár korun. Na špagátu, aby ta vláda měla vždycky páku na to, jak ty důchodce v úlozovkách jim dát nějakou almužnu, jak starobním, tak invalidním, a hlavně teda těm starovním, že na invalidní důchodce úplně zapomínají. Jako návrhy ohledně invalidních důchodců má ve sněmovně jenom SPD, jsem si hmm. všiml. Jako my jsme návrhli zvýšit příspěvek, příspěvek, na péči uh, pro pracující důchodce, jsme návrhli zvýšit odečitatelnou položku zásadně, aby jim zbývalo tisíc korun měsíčně více. Mimochodem, my jsme navrhli všem pracujícím lidem zvýšit tuhle tu odečitatelnou položku, že všichni by měli tisícovku více. Ale prostě ukázalo se, že ta vláda hnutí, ano, ČSSDK ještě, s Andrem Babišem, Nechtějí ten návrh zákona SPD z toho důvodu, protože by přestali mít možnost ovládat důchodce. Mm -hmm. Protože automaticky ze zákona by vlastně všichni důchodci měli ten důchod minimálně těch 15 000 korun necelých. To znamená vlastně, Andrej Babiš už by nemohl uplácet Před volbama. volbami. Ano, jo? Ano. Už by nemohl vlastně před volbami uplatit. Mm -hmm. Takže oni schválně dělají opět tu zrůdnou politiku a to je potřeba si uvědomit. Jako jo. Ano. A já se divím, že vlastně. My, my, že jim na to celou spoustu lidí prostě staršího věku skáče na tuhle politiku, že je záměrně udržují jako, prostě jako loutky, že místo, aby teda jim dali tenhle ten systémový návrh, tím pádem nehledě na politiky, se důchodci budou mít mnohem lépe, jak invalidní, tak starobní, a už to pojede automatickým mechanismem, jako jo, tak vlastně ta vláda to odmítá a radši dává tu almužnu. A když, to, když dostanete jednorázově, takže oni odmítli návrh SPD, který by zásadně pomohl všem invalidním starovým důchodcům. A radši chtějí dát almužnu 5-6 tisíc. Takže si to vidělte třeba 12. Takže dostanete navíc 400 korun. Ale co pomůže teda důchodci z 8 tisíc, když bude mít 8, místo 8 tisíc 8 400? Zároveň se mezi tím strašně zdražilo. Ano. Těm důchodcům, většina důchodců má důchod do 15 tisíc. No protože... Protože logicky. Tak je to na celá 15 tisíc je průměr, to znamená že většina má podprůměr, To je přeci logický, že jo? Takže chci říct, že většina důchodců má prostě podprůměrný důchod a to znamená, tady je klíčový to, pomoct těm důchodcům, který mají do těch 15 tisíc. A to ta vláda odmítá, já jsem vám vysvětlil proč. Proto bychom rádi byli, a prosím vás o podporu, nejenom z tohoto důvodu, myslím, že jsem tady vyjmenovali naše návrhy pro, pro pracující občany, všechny a další, mochem ze státních exekutorů. Taky nám leží ve sněmovně, vláda nám to taky ne, to, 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 to nechce podpořit. Jako, takže je tady spoustu důvodů, proč bychom, proč vás chci poprosit o hlasy ve volbách. E, první víkend říjnu jsou volby. E, mimochodem, náš návrh zákona na ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými už prošel prvním čtením. Teď proběhne v září druhé čtení, tak doufám, že nám ho obsahově ty strany moc vykastrujou. No a měl by platit od 1. Od ledna, mm, nevím, příští rok by mělo nevím. platit. Doufám, že nám ho moc vykastrují, protože nás je, my máme, nás je teďka, že jo, nás je 19 poslanců, to znamená, poslanců je 200 takže musíme, jednáme s ostatníma, Lucie Šafránková odvádí výbornou práci na naše poslankyně. Takže a to, kdyby se podařilo, tak opět zbydou v rozpočtu peníze, které bychom mohli přesnout ke slušným pracujícím lidem. A prostě SPD potřebuje ve vládě, protože ty naše návrhy, když nebudeme ve vládě, tak je, tak je, samozřejmě obtížně prosazujeme a k tomu potřebujeme maximální podporu ve volbách. Tak a teďka bych se zmínil, říkal si o těch volbách podzimních, to jsou krajské volby. Mně chodí e maily <coughs> že ty krajské volby jsou v podstatě zbytečné, že důležitější jsou parlamentní. Já se domnívám, že to není pravda. Protože v obcích a krajích tím pádem je, se točí mnohem více peněz, než v těch sněmovních oblastech a par parlamentních, které to sněmovna i senát. A dá se tam taky líp krást. A že se to děje, jsme viděli teďka na paní Hejtman z Českého kraje za, za ano paní Jermanové, která si celá léta všichni daňoví poplatníci platili jejímu manželovi, což je kadeřník, cestu do práce, auto, benzín, všechno mu to platili a nic se nedělo. Přestože na to neměl nárok. Přestože no? na to neměl Ahoj. samozřejmě nárok. Protože takhle se krade nejenom na těch krajích, a všude to je, ale jsou i obce, kde se krade na ve městech a na obcích. Vy třeba, teď jsme se bavili o, to, o, Praze. Praha je, bude mít taky volby vlastně. Tam budou jenom senátní. Jsou jenom senátní. Tam Takže, budou jenom tři senátní obvody, samozřejmě máme naše výborní kandidáty. Tak, a co, jedná se o ten senát. To se říká o senátu, má nejnižší volební účast. Pokud chceme, aby v Senátu neseděli gauneři, jak to říká pan Jaroslav Doubrava, tak bychom měli k těm volbám jít a volit tam slušné lidi. Tomio, já jsem čet nedávno, mohl by si. Vy máte ve všech těch okrscích, kde se budou volit ta třetina senátu, máte své kandidáty. Máme všude až na jeden obvod a to jsou, tuším, strakonice, že jsou to. Mně se trošku strakonice nebo prachatice jsou to. Mm -hmm. jo, jinak máme ve všech obvodech úplně. Proč podle tebe je důležité volit? Ty ty Nicméně budem... i tam probíhají krajské Kr volby a tam samozřejmě tak kandidujeme. Takže... Krajské volby, proč jsou důležité? Tak? tak, ty jsi byl docela milosrdný v tom jmenování těch zlodějen, protože ta hmm. hlavní největší zlodějna, kterou se dneska probírá, už jsou souzeni. Tak je rozkrádání evropských dotací, které, je to regionální operační program Severozápad, hmm. Rob Severozápad, kde vlastně politici ODS, ČSSD a hmm. KSČM jsou obžalováni a hrozím tresty více než 10 let. Ohromné Ohr částky. Jsou dobře. to ohromné částky rozkradly. Tam, to, tam, je to ve 100 milionech je to. Rozkradly neuvěřitelné částky. A uh, jsou to politici ČSSD, ODS a KSČM. Týká se to Ústeckého a Karlovarského okay. kraje. To znamená, já opravdu se divím, že po těchto zkušenostech může vůbec někdo volit ODS. Jo? ČSSD, No a i KSČM, protože to tam má taky máslo na hlavě. Hmm, ne -ne. To znamená, e, jako, ale ne -ne. tam jsou to opravdu obrovské částky. Vážení posluchači, vy to znáte určitě tu kauzou. To není statisíc, to jsou ani miliony, to jsou ani desítky milionů. Tam ne -ne. se jede v miliardových projektech. Ne -ne. A tam hrozí, tuším jim až kolik, tam je zase 15, 15 let vězení. Mě... Já jsem četl něco až 15 let. 15 ne? let vězení. Takže to tak je jako, dar, co a jsou oni to kránu. nikdy nesplatí ani za celý život. No. Oni tam rozkradlo se, totálně se rozkradli do z Evropské unie, takzvané takzvané dotace. Už víme, proč oni chtějí být taky pořád v té Evropské unii, tyhle ty strany, protože samozřejmě jsou na to přisátí různě. A takže jako ty krajské volby jsou samozřejmě důležité, protože my, mimochodem ty krajské volby, co, má, co je pravomoc krajů, protože to bychom si měli asi velmi krátce říct. Za prvé, je to oprava silnic, oprava silnic, oprava silnic je to, dále je to dopravní infrastruktura, třeba jak vám jezdí v kraji autobusy, vlaky, ta, dále jsou to, dále je to třeba dostupnost zdravotní péče, je taky v kompetence krajů. Školství. Je to školství, je to taky v kompetenci krajů. Sociální služby jsou Zdravotnictví. v kompetenci. Ano, zdravotní sociální služby jsou v kompetenci krajů. To znamená, jestli vás ve vašem kraji cokoliv z toho trápí což si myslím, že určitě z toho něco někoho trápí, to je přeci to je jasné, že jsou to věci, které, které v Lose každý den někdo využívá, je to, že potřebuje někam autobusem, nebo potřebuje jít prostě do, mít nějakou zdravotní péči, nebo někoho posílá do školy, tak přijďte prosím ke krajským volbám, prosím vás o podporu SPD a, a pojďme to prostě, pojďme to změnit. My, my samozřejmě my kandidujeme ve všech krajích, my máme, teďka jsme v deseti krajích, třinácti máme zastupitele, ale vždycky máme třeba jenom dva zastupitele všude, protože SPD tenkrát existovalo rok. No, takže v podstatě, v podstatě, jsme, nás tam bylo teďka málo, aby jsme tvořili nějaké koalice. V jediném kraji jsme v koalici byli, bylo to v Ústeckém kraji a díky nám, že jsme byli v koalici, mnozí z vás to víte, se zachránila nemocnice ve Šuknově, ve Šluknovském výběžku v Rumburku, protože vlastně hrozilo, že tam vlastně úplně ukončí činnost místní nemocnice, která je spádovou oblastí pro 50 tisíc občanů. A díky právě nám, díky naší aktivitě, a musím poděkovat zde, zde Jaroslavu Foldinovi, který je v SPD který tam odpracoval výbornou práci a také našemu krajskému zastupitelu zastupiteli Dominiku Hankovi, který je v krajském zastupitelstvu a Jaroslav Foldina taky, tak ti právě hlasovali, už to bylo za SPD, Jarda Foldina a i prosadili to tam zastupitelstvu, mm, mm, mm. aby tu nemocnici vykoupil kraj a aby ta péče byla zachována. To znamená, má to smysl, je to díky tomu, že jsme byli ve vládnoucí koalici, protože KSČ a ČSSD, s kterými jsme tam v koalici, tak to nechtěli. Hmm. Jo, takže tam to bylo opravdu složitý jednání. Uh, tak, takže vidíte, že i takovéhle uh, věci, třeba by si někdo myslel, že ty krajské volby nemají smysl, ale mají smysl. Mají smysl, takže přijďte prosím volbám a, uh, a, a podpořte nás. Mimochodem, když jsme se bavili ještě o, té, o tom, co tady předvedl Andrej Babiš uh, z ČSSD, za podpory KSČM, tak přesně nezapomněme na ty čtyři migrační centra, které se budou stavět. Teďka budou zřízena budou čtyři nová migrační hmm. centra od příštího roku a vláda na to vyčlenila z našich prostředků 95 milionů korun. Čtyři migrační centra. Jedno bude v Praze, druhé bude v Ústeckém hmm. kraji, další bude v Královéhradeckém kraji a to čtvrté bude v Jihomoravském kraji. A uh, je to určeno i pro žadatele o azyl, kdyby náhodou tady někdo tvrdil, že je to jinak, je to tam přímo napsáno. To znamená pro migranty. Pro je to pro migranty. Takže jen, jen vláda, vláda hnutí, ano, ČSSD, KSČM, opravdu musí skončit, protože je jasně pro migrační, no tak o stranách demobloku ani nemluví, ty s tím souhlasí od začátku. A je to další důvod, proč prosím přijďte, přijďte ke krajským volbám. vemte prosím sebou i příbuzné známé kamarády, vysvětlete jim prosím tohle, o čem tady mluvíme. Protože my tomu budeme bránit. My a tomu právě prostě kraje budeme bránit. Krajiny tomu můžou bránit. No jasně, nejúčiněji. jasně, kraje tomu můžou bránit. A hlavně mě třeba tady, že vím, už na mě koukáš významně, že už je 9 hodin, že bude přestávka, na kterou jsou posluchači zvyklí, tak já bych jenom řekl, že řada vlastenců, a je to správně, děkuji za ty podněty, mě vyzývá k tomu, proč nesvoláme nějakou demonstraci, proč nejdem do ulic. Ale vždyť za měsíc jsou volby jako za, za a jsou akce v ulicích vždycky přes nějaký počet zakázané, no takže no, stejně by nám to nepovolili teďka. Ale důležité je, že za měsíc jsou volby. Co pře, je? Pře, přeci, přeci teď nesvo, Teď se svolejme k těm volbám, to je přeci referendum. Ano. To je přeci v úvozovkách teď referendum. Přesně, no, tak. není to to referendum, které prosím ve Stěmovně, jak nám blokují ostatní strany, ale určitě mi rozumíte. To je teď přeci v úvozovkách referendum. U těch voleb hmm. musíme ukázat, že program SPD má podporu, Musíme co nej, být co nejúspěšnější v krajských volbách a to je přeci ten signál ostatním stranám, no jejda, SPD tady posílilo, má dobré výsledky, tak se koukneme na to, co teda prosazují, a uh, musíme to taky s toho něco teda jako spolupracovat, aby jsme nepři život O ohlasit. Takhle to funguje v té policii, takže to referendum, ta akce v ulicích, ta nás přeci čeká teďka první víkem říjnu, ta klíčová. Ta klíčová, kterou budou muset poslechnout všichni, i, taj, i ty ostatní politické strany. Tak protože je. je to volební výsledek, a pak se spočítají hlasy, spočítá se, dokolik má v krajském zastupitelstvu, dokolik má senátorů. A na základě toho se potom, to, že o čtyři roky bude jednat na úroveň krajů. A hlavně, bude to mimořádně důležitý signál pro sněmovní volby. Tak, o, protože ten, kdo uspěje v krajských volbách, je jasné, že uspěje i ve volbách do sněmovny. Ten, kdo neuspěje v krajských volbách, je jasné, že neuspěje ve volbách zatím do sněmovny. Zatím to tak vždycky bylo. <laughs> zatím to tak vždycky bylo, tak uvidíme, jak Vždy. to bude. Tak, vážení přátelé, my si dáme teď s 100, 100 hodin přestávku, jak už jsme říkali, a vy píšte zatím SMSky a o čtvrt na deset můžete volat. Ale i klidně i do... volejte, že jo? No samozřejmě říkám, že čtvrt... no, teďka, že už můžou psát SMSky ky Myslím. a o čtvrt na deset přímo volat do pořadu. Takže teď... Já se těším na vás, tak. těším se na vaše otázky. A my si dáme teďka tu přestávku. Vážení přátelé, máme po to přestávce. To mi teď jenom si utíkal ještě pro nějaký papír, protože jsme tady dostali nějaké dotazy. Takže to mi odpověď nejdřív na ty dotazy, které přišly tobě přímo a pak se pustíme do našich posluchačů. A je toho hodně, nestahen, takže no, krátce. No já jsem rád, já jsem si to poznamenal. Protože zřejmě uh, tady pan uh, pisatel nemá ty správné informace. Za prvé, že prý SPD zklamalo, protože bylo proti domobraně. No tak to je první lež, protože naopak my jsme pro domobranu, nikdy jsme nehlasovali proti domobraně. A připomenu, že hlavní a nejznámější představitel domobrany, pan doktor Marek Obrtel, sám veřejně řekl velice správně. tady v rádiu opakovaně. Tady v rádiu a e, řekl, že naopak SPD je pro domobranu, podporujeme ji a vyvrátil tento fake news, tuto lež, kterou šířil Aeronet. A jak víte, tak teďka, když jsem byl minulý týden v Příčovech na vlastnenském setkání, tak se se mnou také zástupci domobrany všichni vyfotili a ta fotka je féteru, protože sami zástupci domobrany ví, že já jsem naopak na jejich straně. Takže děkuji za ten dotaz, že jsem tu než mohl vyvrátit, kterou šíří ten aeronet a pseudovlastenci, kteří jsou proti nám. Druhá věc je, prý jsme nehlasovali pro zrušení Lisabonské smlouvy. My tady ten stejný pán to tady všechno psal, jo? On prostě vyjmenoval pět věcí, proč SPD je prý špatný. No tak to přeci není pravda. To byl ten nesmyslný návrh Václava Klauze Mladšího, protože Václav Klauze Mladší nechce vystoupit z Evropské unie. Proto si vymyslel, když byl kritizován, že ve sněmovně navrhne zrušení Lisabonské smlouvy. No, ono ovšem, zrušit Lisabonskou smlouvu nejde bez vystoupení z Evropské unie. A protože podle mých informací. On slíbil Andrejovi Babišovi, se domluvili, že, je, slyšel jsem to z druhé, z druhé ruky, takže já říkám na rovinu, že to nemám stoprocentně prověřené, ale teď mi to tak zapadlo v rámci toho, že právě když nebude chtít vystoupit z EU, tak, že by ho vzal Andrej Babiš do vlády. Já to slyšel taky. Aha, no tak je nás víc, co to slyšeli. Tak a z různých zdrojů. A právě proto on přestal chtít to vystoupení z EU po té, co založil Tricoloru. Uh, už o tom přestal mluvit, protože chce být ministrem školství a, a zradil program tím pádem. A dokonce řekl, že vystoupit z Evropské unie považuje za dětinské. Je to tak, je to tak. A právě proto on zoufale už navrhl ve sněmovně zrušit Lisabonskou smlouvu. Poslanci hnutí SPD proto hlasovali, ale já s Radimem Fialou jsme se demonstrativně zdrželi protože je to nesmysl, protože to nejde bez vys ne, zrušit smlouvy, protože to nejde bez vystoupení z EU. Uhum. A připomenu, že vystoupení se, re referendum o vystoupení z Evropské unie už nutí SPD mými ústy navrhlo ve sněmovně 14 krát 14 krát už jsme ho navrhli. E naposled letos. To je to řešení ne nějaké řešení, nerealizovatelné řešení, chodit okolo horké kaše, jenom aby si někdo zachránil prostě pár ještě nějakých prostě nějaký politický body. Takže samozřejmě jediný řešení je vystoupit z Evropské unie a pak pro nás nebude platit Lisabonská smlouva. To je vše, co lze v tom dělat. Proto Poslanský klub SPD proto hlasoval, aby jsme teda nebyli proti, ale já s Radimem Fialou jsme se zdrželi, nehlasovali jsme proti, to chci zdůraznit. A tím jsme dali najevo, a opět to byla ta kampaň toho Aeronetu potom, a tím jsme dali najevo, že s těma, těma populistickými nesmyslama, nerealizovatelnýma, že my prostě, prostě na tuhle notu naskakovat nebudeme, protože SPD chce jasné řešení a to je vystoupení o vystoupení z EU a chceme vystoupení z Evropské unie. Dále pán ještě napsal, že prý SPD nehlasovalo pro to, aby byla zakotvená v českých zákonech hotovostní platba. Tak to už je úplně nesmysl, že naopak já jsem vždycky prosazoval ve sněmovně, abychom udrželi platbu v hotovosti, protože to tady tlačí Evropská unie, takže to už je úplně nějaká lež tohleto, jo? ale protože Evropská unie k nám tlačí, protože chtějí nás kontrolovat, aby se zrušila hotovostní platba. Aby všechno probíhalo jenom platbama, třeba kreditníma kartama nebo přes účet. A my s tím zásadně nesouhlasíme, protože mezi lidskou svobodu platí i možnost platit hotovými penězmi. Jo, takže naopak tady teda nevím, kdo to kde vzal, to je nějaká pomluva zase, takže jsem rád, že tady o tom můžu mluvit. Naopak SPD prosazuje zachování hotovostní platby. Dále ještě prý, že jsem se ukázal ve špatném světle ohledně Lubomíra Volného. To je ten už dneska neznámý poslanec, který vlastně chtěl dělat puč v SPD minulé jaro a, a, a já myslím, že už doba a voliči vyhodnotili, co a jak a, a že to nemá. Já si myslím, že to nemá už smysl o tom. Tak, tak, uh... Jenom bych hledal jinou věc. On totiž si lidi pletou dojmy s a to i lidi, kteří se prohlašují za vlastence jako například Jiří Černohorský, který do televize... TV raptor příčovek prohlásil, že SPD, díky SPD není zatím prohlasován zákon o referendu, protože to SPD nemá slibovat, protože to neprosadilo. Tak to... To, je, to, to je člověk, který si říká vlastanec. A ví úplné, úplně nic o tom, jak to ve Sněmově vypadá. Jak může prosadit strana? Ty jsi to nahaz, sám říkal, že jsi to prosazoval 14krát. Na, na no moment, no ještě Ale je vás tam 19. No, to nevědí, že když je někde 19 poslanců, že nic neprohlasujou. No, to no tak kjátný. já to ještě upřesím. Tak to mě trošku zklamal, že jak jsem říkal vůdu pořadu, já to pana Raptora moc neznám. Ale to to říkal Černohorský. Jo, jako, anebo to někdo jiný, s, tímhle, s panem Černohorským jsem mluvil jednou jedinkrát v životě někde naší demonstraci, už je to asi dva roky. Ale e, chtěl jsem jenom říct, tak to je bohužel už jako zoufalý tohleto, to už jsou opravdu zoufalý pomluvy a mě to mrzí, že vlastenci by měli táhnout pro vás ty skuteční vlastenci. Skutečně, ale... A, uh, a prostě nerozvracet a hlavně nešířit liži a nesmysly. Já zase musím znovu poděkovat Svobodnému rádiu, že tady mám prostor to tohleto vysvětlit, ale už je to takový. Už mi to dokole. připadá, že je to takový pořád dokola, protože a. já tady navrhuji desítky zákonů. Já tady boju prostě za důchody, za zestání exekutorů, za prostě pracující lidi. Prosazujeme zákony, návrhy, uh, řada z nich už tam prošlo. A teď já se pořád tady motám dokola vyvracením nějakých lží, jako jo, který schválně kdo šíří, aby poškodil vlasteneckou stranu a vlasteneckou scénu. No, takže už jenom krátce. Zákon o referendu Prej díky SPD. Naopak, my jsme jediní, kteří ho tam prosazují a ostatní ho blokují. Takže teď si asi pán si plete, já nevím, jestli umí česky dobře, nebo omám se, je to trošku invektiva, ale už je nic jiného nenapadá. Nesnad díky SPD, je to kvůli, je to kvůli těm jiným stranám plošní referendu. Náš zákon o referendu, já už ho prosazuju, prosazuju, já nevím, už asi 10 let, já na nejsem 10 let politice, ale přes 10 let, už i ve svých knížkách, které jsem ještě přestupem do politiky psal, takže je to přes 10 let. Ten zákon o referendu je tam podaný, neustále za ní lobuju, ale pro zákon pro referendu potřebujeme 120 hlasů poslanců nebo být součástí vládní koalice, aby jsme, to tam, aby jsme to prostě přitlačili. Navíc to musí projít i Senátem. To znamená, já jsem jenom chtěl říci, že ten náš zákon tam je, tlačím na ně. Teď je to ve fázi, že říkám ostatním stranám, příští týden je komise pro ústavu, kde jsou zase zástupci všech stran. A říkám, pošleme to aspoň do Senátu, ten zákon. Ať dáme černího Petra Senátu, který teda říkali, že, že nechtějí pan Kuberát Kubera. Kubera ten mi osobně říkal předtím, než zemřel, bylo to asi měsíc předtím, že v Senát ani on žádný zákon nechce a nepustí ho v Senátu. A jak víte, je to ústavní změna, musí proto hlasovat i senátoři. To znamená, co s tím? My už jsme to navrhli xkrát ten zákon, je tam ve sněmovně, je krásně zpracovaný z naší strany, snažíme se, Potřebujeme prostě posílit ve volbách, Nic, jako o ničem jiným to není. Ale, ale to, co se nám povedlo, je, že díky našemu minulému volebnímu výsledku, teďka v posledních volbách, se to poprvé v historii poslaneckých sněmovny, vůbec v historii České republiky, prošel díky SPD zákon o referendu přes první čtení. No, takže díky nám posunět, kam až to zatím šlo, a doufám, že teďka posílíme v dalších volbách za rok, už jsou, už budou volby dostimovny za rok, teď jsou ty krajské, že v za rok budou do takže posílíme tak, aby už to nebylo první čtení, ale aby to opravdu už prošlo celkově potřebujeme přitlačit i na ten senát, což přitlačíme nejlépe tak, když senát nejenom, že budeme mít aspoň jednoho vlastního senátora, ale taky tak, že když ty senátoři uvidějí, že SPD je úspěšný ve volbách, v těch volbách do sněmovny, tak řeknou, no tak radši něco necháme prohlasovat, protože by nám to mohlo vzít ty korítka. V příští volbách. A to je to. To je to, jak to, jak ve Simovně v parlamentu funguje a jak my to můžeme přitlačit. To znamená, je to pořád dokola. Ne, že dokola nějaké pomluvy, to jenom zdržuje od práce a je to opravdu. Je to škoda, že takhle někteří lidi, co si říkají, vlastenci, podkopávají pořád nohy, místo aby se informovali. A kdyby aspoň pravdivě informovali, tak, tak, tak to, to by stačilo, protože já, když tak o tom se dá polemizovat, ale ne pořád šířit ty lži. A lepší mi si znova říkám, že ty lži vždycky sílí před volbama. Jo? to se naopak oni škodí, ty vlastně. Ale, ale jsme pořád dokola v tom, že tím jediným řešením jsou volby. Jediným řešením jsou volby, abychom posílili a tím máme všechno jinak připraveno, všechny zákony jsou napsané, jsou tam podané, lobujeme za ně, známe ty lidi. Ale ať je to hnutí ano, ať jsou to jiné strany, hlejte, všechno se počítá na základě počtu poslanců a jestli máte jedničku, nebo ne pro ten tří zákon. Je to jednoduchá matematika, je ale celkem složitý a náročný dosáhnout těch počtů e, i tím volebním výsledkem. Takže pojďme do toho, pojďme do toho naplno, já jsem připravený, všechno je tam podané, Ovšem se jedná, jenom potřebuje posilovat, posilovat, posilovat. Volba. Tak máme tady první telefonát. Děkuji moc. Dobrý večer. Dobrý večer, paní Irena, pozdravu vás, pane Kapale a pana Okamuru. Ano, jenom Dobry volby. Je to tak, to je vaše věrná volička, moje rodina. Každé volby, nejenom tyhle volby, všechny volby půjdeme. Protože toto už nám rozčiluje tady ty čtyři centra, co tady no. budou ty rasistické muslimy. Teďkom ještě byl Gates, nebo jak se jmenuje? Bill Gates. Bill Gates, ještě ten, který byl vyhnaný z Ameriky, nebo je to prej škodlivé, tak to soudem byl trestany, tak ho tady Babiš dal a on si šel slavnostně podívat na koncentrák s Primulou. Babiš a Primula se šli podívat ještě na výpomoc nás, likvidovat tady s očkovací látku, která je vrah toto je katastrofálně a pak potom z NATO ven, z EU ven, protože už opravdu dneska je pozdě skoro. Tak ven z EU, z NATO a opravdu bychom se měli už konečně postat a tady tohle to zachránit, nebo to je katastrofální, co se tu děje. Musíme očkovací látky, vypomáhat nás ještě s tím, aby pomohl muslimům a Němcům, Bruselu a francouzům a já nevím ještě komu, Pani aby Edenko. nás to tu vyvraždilo. zatím Jelenko, odpově... Dě děkuju na moc. Uh, Odpověste mi na to, ptám se, ano? Ano, no, otázka tam ale nebyla položená. Právě já jsem se chtěl zeptat, co byla ta otázka, tak co já, na to říkáš asi. Tak, tak to, to, jako samozřejmě o tom hovoří jo, že tak celý celý chápu, celý chápu, chápu Tak už tu otázku chápu, co na to říkám. No, tak samozřejmě, tak za prvé moc děkuji, paní Renko, za podporu. Opravdu máte úplnou pravdu. Jediným řešením jsou volby. Já se na té vlastnické scéně pohybuju už dlouho, i mezi aktivisty a tak dále, protože víceméně tady se všichni nějakým způsobem známe. Vím, ale realitou je to, že jediný, čím pohneme tím systémem, jsou skutečně ty volby a volební výsledek. Tak to prostě je ty vládní strany, ty ostatní strany, nás vůbec, oni kašlou na demonstrace, jako jo, může nás tam přijít. Vy to vidíte proti Andreji Babišovi, teď to nehodnotím obsah té demonstrace, já jsem, já absolutně uh, jsem samozřejmě kritický k tomu tomu, co tady předvádí ten pan Minář, ale chci teďka mluvit o jiné věci, že, že demonstroval 250 tisíc lidí, to je jedno, proč tam byli za jakým účelem a stejně to s tou vládou nehne, takže proto vám chci říct, je to takový příklad toho, že jediný, co má smysl, abychom změnili ty, ty záležitosti v souladu s naším programem je skutečně přijít volbám a udělat dobrý volební výsledek. Co se týče, já spíš navážu na to, co jste říkala o těch muslimech a o dalších záležitostech, o těch, o těch migračních center. Já jenom připomenu, mě úplně šokoval teďka ten odvolací rozsudek s tím muslimským africkým migrantem, který znásilnil 15-letou dívku v Lukavci u, u Terezína v loni, která šla normálně zabylí hodně domů on ho přepadl, znásilnil a, a, byl tady zadržen. Jo, to je ten, jak utekl z Německa, kde ho propustili, přestože tam páchal kriminalitu. No a odvolací soud mu zvýšil trest z dvou na čtyři roky. No tak já bych rád připomněl, že u tohoto trestného činu, že tam byla i loupež, hmm. že on ukradl ještě mobilní telefon, tak je sazba 2 až 10 let. Je to loupežné přepadení navíc. Ano, loupežné přepadení se znásilněním. Ano. Takže tam je sazba dva až 10 let. To je soud první instance, jak i víte, určitě vážení posluchači, tak dál skandálně je to asi dva měsíce, dva roky. No já jsem nestačil zíra, že prý je psychicky nemocný ten člověk. Dva roky léčení a, a dva roky. No to znamená, po roce bude propuštěn za dobré chování a, chování a pak se tady bude dál, dál někde potulovat. No uh, a teďka odvolatí jsou dal čtyři roky. To znamená, opět na dolní, opět na dolní hranici. Ale co, co je tam novinka? Že soud neuložil vystěhování. Ano, neuložil. A víte proč? Protože soud řekl, že ho není kam vystěhovat, protože se dodnes nepřiznal, z jaké je země. Ano, oni nezjistili, odkud je. To znamená, já vám řeknu, co to znamená z právního hlediska. Že on bude opět za dobré chování, vůzopká za dobré chování, po dvou propuštěn. Pak mu tady bude muset Česká republika zlegalizovat pobyt protože tady nemůže být bez dokladů. A celý život ho tady budeme živit na dávkách a zase někoho znásilní. Proto mě v tom rozsudku chybí zákaz trace. Já už jsem to navrhoval, já už jsem to říkal i veřejně, protože pak, když o někom říkají, že je psychicky nemocný a neumí se ovládat, což teda pochybuju, když vám ukradne mobilní telefon, že, že, tak jako je evidentně při smyslech, jako, více je to telefon, víco co má ukrást, a ví, jak znásilní dívku, no tak to přeci není člověk, který je ve smyslu, co to je za nesmysly. Mimochodem, k pěknou analýzu k tomu dělal i pan doktor Ivan David, náš europoslanec za SPD a jeden z nejlepších českých psychiatrů, jak víte, byl i, i, i ředitelem uh, psychiatrické léčebny v Bohnicích. Uh, takže ten také ty závěry dělal jiné, z těch poznatků, co měl, nebo v souladu s tím, co říkám. A e, musím říci, že mm, opravdu ta situace je velmi vážná, protože my ho můžeme, jediná situace ještě je, že můžeme trvat na tom, aby ho deportovali do Německa, odkud přišel. Jenže Němci sami ho podle jejich zákonu propustili. Takže oni zase tam pustějí, tam bude na svobodu a znova klidně k nám přijde. V rámci Schengenu. Přesně. Od nás ho deportovat nemůžeme, to už jsou řekl, protože není kam ho deportovat, že se nepřiznal, z jaké je země. To znamená, a jak, jak z toho ven, jaká, jaká je situace? To znamená, proto říkám, soud měl tady okamžitě ho odsoudit zároveň nejenom k trestu, ale k té kastraci. To znamená, už nemůže minimálně škodit. A hlavně, kdo za to může? Může za to samozřejmě všechny tady ty probruselské vlády a strany, co tady jsou. To znamená, v parlamentu jsou to všichni, kromě SPD. Protože nikdy by k tomu znásilně došlo, nikdy by tý 15. oce, nesušejí 16, nezničili život, nezničili život, kdyby tady nebyla ta probruselská politika, Kdy, kdyby jsme věděli, kdo, tady, kdo se po České republice pohybuje, kdybychom si mohli ochránit hranice, kdyby tady nebyla ta včísná azylová politika, takzvaný dublinský protokol a podobně, kterému my se tady musíme podřizovat v rámci Evropské unie. To znamená, když si tady někdo, že se tady musí brát migranti z celého světa, teďka můj kamarád Mateo Salvini, včera jsem si s ním psal zrovna, tak můj Mateo Salvini, můj kamarád a kolega z naší evropské frakce, je, má být trestně stíhán, jako eh, hrozí mu více než deset let za to, že odmítal přijímat nelegální migranty do Itálie. Podívejte se, jaký pseudo zákony platí v Evropské unii. A jenom, že v té Evropské unii jsme, tak ty zákony musíme musíme dodržovat. Kdyby jsme tam nebyli, jako třeba Japonsko, Švýcarsko a Norsko, tak vůbec oni to tak nedodržujou. Oni si dělají migrační politiku po svém úplně. Jo? A, Evropská unie jim ani nic nevytýká, že nemůže, protože nejsou v Evropské unii. Proto mimochodem Britové kvůli migraci přeci vystupovali taky z Británie. Dneska už jim, už jim, Evropská unie nic nemůže říct a oni si dělají už vlastní migrační politiku. To znamená, to je ještě reakce na, ten, na tu vaši otázku a ta situace začíná být opravdu hodně vážná. Tady mám dotaz ke krajským volbám. No. Dobrý večer do studia i všem posluchačům. Mám dotaz na pana Okamoru. Jaku nezačne vaše kampaň ve Zdímském kraji do krajských voleb? Hodláte mít na stánku petice na zrušení výstavby nové nemocnice, kterou prosadil Čunek? Jaký má vlastně SPD v tomto kraji na tuto problematiku názor? Vím, že máte k našemu Zdímskému kraji hodně blízko, ale nikdy jsem neviděl, nikde vaše vyjádření na toto téma. Myslím si, že pro Zlínský kraj je toto téma velice důležité, no. stejně tak jako elektrifikace a zdvoukolenění trati od Rokovice Vizovice, včetně nového terminálu ve Zlíně, které se táhne několik let. To, co předvání současné vedení botek s čunkem, je hrůza a kraj trpí. Také by mě zajímalo, zda po volbách v případě úspěchu máte v plánu zdeprivatizovat moravskou vodárenskou. Ty ceny závodu v některých místech z kraje jsou příšerné. Děkuji za odpověď, posluchač Michal z Moravy. Děkuji moc zdravím do zlínského kraje, děkuji za super konkrétní dotazy. Samozřejmě na všechny vám odpovím. Samozřejmě, že mám do zlínského kraje blízko, protože moje maminka, babička, dědeček a další jsou Bystřice pod Ostínem. U Zlína pochopitelně. Takže, takže já jsem já jsem přesně na půl tam, tam z Moravy, a, a je to tam to je prostě, to je prostě to moje. To moje milované místo tady v rámci České republiky. Takže a teďka konkrétně k vašim dotazům. Za prvé, na stáncích. Už to probíhá. Na našich stáncích ve Zvínském kraji v rámci kampaně probíhá petice za referendum o zlínské nemocnici, protože, jak víte, tak Čunek už si to prohlasoval. E, takže teďka jediný, čím to můžeme zvrátit, je to referendum. A e, protože už si to prohlasoval, si to Čunek, jo? E, e, to znamená, já slyším názory pro i proti. Jo? Ti lidé, co jsou v okolí Zlína, tak jsem slýchávám názory, že jsou pro mnozí, protože to mají blízko a, a byla by to, chtějí mi nějakou, mají to blízko a že se tam budou schromažovat různé odbornosti. Ty lidi, co jsou dál od Zlína, t, t, ne, ty, ty jsou kolem Zlína, tak jsou pro, co já slychávám ve větší, jako viděl jsem, možná ne, ale mě to řada lidí říkalo, spíš, že jsou pro, ale co jsou dál od Zlína, tak jsou spíš proti, jsem slyšel. Protože právě to, tam přijdou, hrozí to, že řada těch odborníků a těch odborních pracovníků bude schromážena do té jedné nemocnice a pak to ty zbylí občané ze které budou mít dál. A ta péče se paradoxně ta, tou dostupností se zhorší. To znamená, já, a také znova říkám z toho hlediska legislativního, kdy oni už si to čunek prohlasoval, tak tím nástrojem, jak to můžeme zvrátit nebo potvrdit, je referendum a je to krajské referendum. Krajské referendum existuje, to už je v zákoně, krajské a místní referendum, není celostátní referendum v zákoně. Takže vyvoláme, my máme v plánu, právě proto sbíráme petici na našich stáncích za vyvolání krajského referenda a rádi bychom nechali rozhodnout občany, ať občané přijdou ke krajskému referendu a tuto zásadní investici, která ovlivňuje hospodaření celého Zlínského kraje na dlouhá léta, na dlouhá léta se kraj musí zadlužit kvůli tomu, tak bych byl rád, protože tu informaci, opravdu ten Zlínský kraj touto informací žije a řeší to tam v podstatě úplně všichni, ten problém, zlínské, tu problematiku té nové znínské nemocnice, tak my bychom rádi vyvolali referendum. Jsme jediná strana, která. Ať které... rozhodnou lidi sami. Ať rozhodnou lidi v krajském referendu. To znamená, prosím vás o podporu, my to referendum budeme prosazovat, už ho prosazujeme, a je to jediná možnost, jak to teďka, jak to nechat znovu rozhodnout. Jo, ať proti nebo pro, jedinou možností je dneska to krajské referendum. To, to znamená, a my ho prosazujeme, já si myslím, že by to nemělo rozhodovat pan Čunek jako, jako to rozhodl, ale měl by to rozhodnout občané z Línského kraje v referendu. A druhý dotaz, který jste měl ještě, to bylo na tu trať, jestli se budete zasazovat na zdvojkolejnění a elektrifikaci trati tratě z Otrokovic, tak uh, Otrokovice, No tak samozřejmě, ona ta dopravní obslužnost vůbec v tom Zlínském kraji je trošku problematická všeobecně. No takže, uh, ta, aby se zlepšila ta dopravní obslužnost, to je samozřejmě jedno z našich hlavních témat, které máme. Ale nejenom to, uh, ve Zlínském kraji je potřeba celkově zlepšit ty služby, a jsou to sociální služby, a jsou to, je to právě ta zdravotní dostupnost taky, protože já v tom Zlínském kraji jsem pobýval dosud musím říct celkem často, protože tam mám spoustu známých, jak víte, i moje bývalá přítelkyně je od tamtud, z její rodinou vycházím dobře, jezdí tam tatínek je právě lékař, je jej, jej, její, bratr, takže ty informace mám. Máme tady telefonát, takže ano. dobrý večer, slyšíme se. Dobrý, dobrý večer, slyšíme se, já vás zdravím pane Kapale, zdravím pana Okamuru, je to můj tázný kůň, kterému dávám svůj hlas, pravidelný s manželkou. Je to Mirek, uh, som Mirek ze Severní Moravy. Chtěl bych som sa vyjadřit k tomu uh, Černohůrskému a k Václavu Klausovi Majel Mladšímu. To je zbytečné se s ním zaobývat. Starší Klaus byl podražák a zradil celý národ, tak jak Havel. A Černohorský, to som o tom uh, poslouchal jednou a ten, mi, ten tvrdil tam, že jste ho nějak podrazil, tak toto vám nemůže dojít znamenat. Takže vám držím palce a doufám, že. Já bych volby... to, pane, pane Mirku vysvětlil, jak to bylo. Ta nenávist. On se totiž chtěl dostat na kandidátku SPD na volitelné místo, a protože mu SPD řeklo, že mají svých kandidátů do parlamentních posledních voleb dost a nemusí tam dávat někoho bez mimo stranu, tak od té doby SPD nenávidí, protože se nikam jinam nedostal. A on se strašně no, tam, chce dostat na placenou funkci. Takže tam je to. Já, ne, já vím, on to tam zhodil něco jiného, ale tak to mi je jasné. On je takový křikloun. Tak. Jo, ten uh, je, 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 je a, já, já v každém případě strašně děkuji za ten dotaz. A, ale ještě jednou bych chtěl na ten dotaz, pane Okamura. Uh, co, na, co na to uh, budete dělat, co proč to budete dělat, ty, jak jsou ty roušky růž, ty a tak dále. Ten Babiži, to je takový zradce já jsem jako Dukoce, momentálně jsem na Slovensku, volám do Slovensku, mám dva telefony, Jedné vám poslouchám, druhým volám. To je hezký, Ale jako e, držím vám teda palce, ať vám to dobře dopadne, jo? Dobře, díky. Tak, tak určitě. E, e... Tak poslouchejte odpověď v rádiu, ano? Tak, Ano, já mám druhý telefon. Já rád nemám, mám druhý telefon. No, tak, myslím, myslím, jako vysílání, tak. Jo, jasné, jasné. Díky, jasné. Tak, jasné. tak, tak je to tak. Já jenom o, ještě doplním tady Vladimíra, co týče první části vaší otázky. On totiž asi má někdo dojem, že SPD je strana nějakého diktátora což právě rozhlašují o nás tady právě tihleti lidi. No takže na jednu stranu, tenhle ten pan Černovský chtěl být na kandidáce SPD a chtěl, abych já nedemokraticky, diktátorsky nadiktoval straně, aby ho někam dali na volitelný místo. A na druhou stranu kritizuje, že jsme strana jednoho muže a nebo ženy a, a Bůh ví co. Jenže takhle to v SPD nefunguje. SPD je demokratická strana. ve SPD je nás přes 6 tisíc a v krajských organizacích probíhají krajské konference, které navrhují kandidátky. Oni si to odhlasují v tajném hlasování na krajské konferenci. My jsme standardní demokratická strana, kde Okamura neukazuje na kandidáty, že ty ne, ty jo a tamto. Prostě na konferenci si to navrhnou lidi a samozřejmě, samozřejmě někdo je pak zrazený a, a, tak dále a já prostě nemám možnost, když někdo není členem SPD, abych já řekl, hele, tak on tady sice v SPD nepracoval ani ho nikdo nezná osobně, ani, ani nestál nikde se spéďákama na stánku, ani nic pro SPD nedělal a najednou má být jednička na kandidáce. To takhle to v SPD prostě nefunguje. My jsme opravdu demokratická strana, takže tady víte, jak si někdo protiřečí, že kritizují tady SPD na druhou stranu, právě bych chtěli, aby jsme zaváděli nějaké nedemokratické metody a to my opravdu zavádět nebudeme. V stejný případ je právě ta odpadlice, ta naše, ta bývalá poslankyně Hydhová, která právě v demokratické krajské konferenci v tajných volbách v Ústeckém kraji nezvolili už jako předsedkyni ani místo předsedkyni. Tím pádem ona přišla o možnost mít uh, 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 volitelné místo proto, proto, proto odešla. Do parlamentních. Ano, ano, proto odešla. kdy tam, bylo, d, tam jeden jediný důvod a všichni to víme v SPD. Jenom co mě mrzí, protože my jsme jí nikdy nic neudělali a naopak jsme jí celou dobu pomáhali, a, ale hodně chodí, že nás ještě pomluví mm. za to, že sama byla neúspěšná, že už jí v tom ústeckém kraji nechtěli, protože tam zklamala, protože nepracovala. Ale tak já myslím, že to vyhodnotí teďka volby a, a že, to, že že, občané rozhodnou určitě správně. No, co týče roušek, tak určitě jste mnozí viděli můj jako kritický komentář k tomu na... Vyjadřoval jsem se k české televizi, můj názor je ten, že už by vláda měla trošku skončit s tímhletím politickým ovlivňováním a s tím politickým marketingem. O tom už jsme mluvili tady v první části pořadu. To se vlastně definitivně demaskovalo minulou středu, kdy Andrej Babiš politickým zásahem, bez porady s odborníky, zrušil ta, na, zrušil ta opatření, části opatření, která původně ten předem vláda navrhovala, a on s nimi sám souhlasil. O Takže o tom jsme tak, tak, o tom části, mluvili. Jo. Takže já říkám, že skutečně by vláda už měla nechat uh, prostě lidi normálně žít. Pracující zdraví lidi by normálně měl nechat už žít, prostě nechat je pracovat, nechat je vydělávat, protože opravdu ta ekonomika se ocitá díky tomu letům v obrovských problémech a, a, ten, kdo by se měl, prostě ten koronavirus ten, kdo by se měl chránit, tak jsou, tak jsou, prostě ty ohrožené skupiny, jako třeba seniori, jako třeba lidi, co mají vysoký tlak, nebo co mají Uh, co jsou třeba diabetici, ale prostě ty lidi ať už nechají žít, ať už to prostě nechají, protože já myslím, že se ukázalo, že je to jedna velká blamáž, a, uh, a že prostě o tom rozhodují politici nikoli odborníci. Tak já jdu na další otázku, protože se aby se odpovídalo ano. na otázky, které jsme řešili v první polovině zbytečné. Dobře, Dobrý večer. přeji. Bylo by příjemné, kdyby si Češi začali uvědomovat že vláda pracuje s jejich penězi zdaní a u politiků dávali větší váhu činům než slovům, aby si to Češi uvědomili. Otázka. Jak je možné, že pan Babiš posílá české peníze běloruské opozici? Děkuji za pořad, píše Vojta. Je to absolutně neuvěřitelná záležitost, protože máte pravdu, a já jsem o tom mluvil minulou středu ve Sněmovně, proto taky proti mému projevu začala okamžitě antikampaň, kde já jsem popsal vlastně realitu kolem té situace v Bělorusku. A jestli jste si všimli, tak ve čtvrtek okamžitě všude možně na serverech psali, že Okamura prý ukradl Ukradl část toho své, jako svůj projev, že jsem ukradl nějakému Slovákovi. Hmm, hmm. No, já jsem se musel důrazně ohradit, protože jim se prostě nelíbilo, že jsem řekl pravdu o tom bylo. Tom tak se mi netka ty sluníčkářský média, ty e-dnesy, novinky a další se mi prostě pomstili okamžitě. Jo? A přitom já jsem řekl ve svém projevu, že vycházím ve svém projevu z různých komentářů. Takže já jsem si nepřivlastnil nic, prostě jsem vyšel z různých komentářů, což je přeci standardní. To se dělá každý, že se že čtete různé komentáře, analýzy a pak z toho čerpáte e, pro svoje vědomosti, nebo nikdo z vás nečte knížky, nebo jak, jak novináři nečtou knížky, nebo e, to, že oni nikdy nestudovali a pak to nepoužívají pro svoji práci. No prostě šílená, šílený zase, už jenom pomluvit. No a já jsem totiž řekl jednu věc, že mm, jsme odhalili, že občanské zružení, respektive nezisková organizace, politická nezisková organizace, kterou založil Václav Havel, která se jmenuje Občanské Bělorusko. Ano, tu ještě založil Václav Havel, ne, jako, jako poza to. Členem té členem neziskovky je například Ruml, ne, abyste věděli. Jan ano, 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 Jan Ruml a, a další podobní uh, exponenti. Uh, tak to zružení, ta nezisková organizace Občanské Bělorusko skutečně dostalo od Babišovy vlády dostalo 4,5 milionů korun. Ono v londském roce, on, jenom v londském roce, oni hospodařili e, s částkou, s částkou e, 5,5 milionů korun. A z toho drtivou většinu 4,4 milion, milionů dostali z veřejných peněz. A poslal jim to vláda Andrej Babiše hmm. přes ministerstvo zahraničí, přes Petříčka. Ano. A já to považuji za absolutní skandal, protože se podíváte i na stránky této neziskové organizace, tak cílem té neziskové organizace je vlastně rozvracet to, že jo, vlastně tu, tu, zvolenou vládu, anebo ten režim toho prezidenta Lukašenka. Helejte, já říkám, že Lukašenko je autor, autoritářský prezident. O tom to nikdo nespochybňuje. Ale já říkám, ať si Bělorusové vyřeší své věci sami. Nemíchejme se do toho, to, že jo, nerozmíchávejme tam další Majdan. Andrej Babiš z nás zase udělal užitečný idiota jako on, on prostě tam rozmíchává majdan taky. A přitom si neuvědomuje, že ty, že Bělorusku je to mnohem, nebo on se uvědomuje, on to dělá záměrně, ale přeci Bělorusku se jedná opět o geopolitickou záležitost, protože přes Bělorusko probíhají surovinové trasy z Ruska do Evropy. A samozřejmě, američani by rádi získali nadvlád nad Běloruskem stejně jako ovládají Ukrajinu, ukrajinskou vládu ovládají. Že? Tam, tam už je to jasný, že tam to všichni no, no, víme, to, to ovládají americká vláda, ovládá Ukrajinu. A chtějí vlastně ovládat. Ty energetické trasy, zemní plyn, ropa, které jdou z Ruska do Evropy. Do toho portfolia jim schází právě to Bělorusko. Zároveň, jak víte, tak američani vy, uh, uvalili sankce na všechny firmy, které se podílí na společném německo-ruském projektu Nord Stream 2, což je nejdelší plynovod na světě. Protože tím by opět uh, vlastně Německo a západní Evropa by obešly právě Ukrajinu, ale Ukrajinu a hlavně by uh, a tím pádem by vlastně mohli s Ruskem přímo obchodovat. Proto Američané chtějí získat za každou cenu Bělorusko. Zároveň uvalili sankce na stavbu Nord Stream 2. A samozřejmě jejich cílem je, aby Evropa musela brát drahý skapalně plyn ze Spojených států. A teď je to jasný, jak facka od začátku prostě tohleto. Pochopitelně Rusům zase vadí to, aby se Američani přiblížili do další země, která je v sousedství Ruska. Takže Rusové taky mají své zájmy v Bělorusku, hmm. aby, Bělorusko aby bylo, bylo co nejvíc přivázáno k Rusku. Ne, že nemají zájmy, samozřejmě, že mají taky své, své, své geopolitické zájmy. A teď se do toho úplně zblblé se do toho uh, přimotal Andrej Babiš, který mu to nakázali, že mě podle všeho Bruselu nebo mu to řekl Pompeo při své návštěvě. Aha. A hrajeme totálně užitečný idiota. Aha. Stejně jako vystrčil ten předseda Senátu za ODS, totálně udělal z i, i užitečního idiota tou svou cestou na Tajvan, protože americký mezi zahraničí Pompeo, správně poznamenal, že vlastně, že vlastně to bude první politik po dlouhé době z Evropské unie, který půjde na Tajván a že oni chtějí vidět tu reakci. Takže opět, poškodí to Českou republiku ekonomicky při obchodu s Čínou, i co týče příjezdu zahraničních turistů, o tom už jsme mluvili. Amerika si mne ruce, protože s Čínou obchodují prostě ve velkém a i Čína i americké firmy vydělávají miliardy. Teď všechny největší americké firmy vyrábí v Číně, takže to vydělává i Čína i Amerika. Všechny západové evropské velví, velké firmy vyrábí v Číně. Němci, Němci staví s Rusama jeden z nejdražších, no nejdražší vzájemných projekt vůbec, plynovod Nord Stream 2, takže obchodují učile s Rusama taky. Naše vláda z nás udělala úplný pitomce, to za české firmy přišly o, o, o biznis o s Ruskem, ať je to Madeta další, o, o obrovské zakázky jsme přišli s Ruskem kvůli sankcím Evropské unie. Přitom země Evropské unie přímo obcházejí ty sankce a ještě s nimi obchodují. A za všechno můžou všichni ty top 09 hnutí, ano, ČSSD, KSČM tomu sekunduje, ODSK, Prostě my jsme normálně, my jsme normálně i díky Petříčkovi prostě, Čes z Andry Babišovi, my jsme totální užiteční idioti, mm, který jen. na to jenom doplácíme, tak. servilní. Mm. A jako, mě to jako vlastenci, já opravdu já už nemůžu zklamání, mě to normálně žere tohleto. Já prostě chci být ve vládě, chci být součástí vlády, jako myslím, jako SPD. Prosím vás, souhlasíte, jak to můžeme změnit? Že my máme tak skvělou historii, skvělý občany, máme chytrý lidi, teď my jsme mohli být a můžeme být jako Rakousko, jako Švýcarsko. Jako jo, proč dělají ty naši policie, jsou takhle zaprodaný, jako jo, proč takhle nás zaprodávají takhle přihlouple jako jo, a je to úplně stejný s tím přístupem Andreje Babiše vůči, vůči Bělorusku a tak dále a tak dále takže se týče té neziskovky já jsem vyzval zpátky k tomu tvýmu dotazu já jsem ve středu vyzval a požádal jsem ministra Petříčka a Andreje Babiše, no tak doufám, že odpoví uh, jako ať mi sdělí ať sdělí mi na co přesně bylo těch 4,5 milionů z veřejných peněz, které poslali této politické ziskové občanské Bělorusko. My víme, na co to bylo, oni to mají napsané na svých stránkách, že oni podporují vlastně, podporují vlastně protirežimní síly v Ale kdo jim to Až dovolil? A kdo, takhle, já, já to teďka nechci hodnotit běloruskou vnitropolickou situaci, to je na dlouhou analýzu na celý pořad. To jsem říkal mimochodem ve svém projevu ve sněmovně, který určitě řada posluchačů tady slyšela. Určitě jste o tom mluvili i tady, ale hlavně mě se dotýká proč se peníze, za peníze český daňový poplatníků yeah. rozvrací nějaký režim někde. Mně kde celkem, ale kdo to tomu Babišovi a ČSSD s podporou KSČM dovolil. Ve sněmovně se to neprobíral, neprobíral se to ani na zahraničním výboru, v orgánech sněmovně se to neprobíral. Oni své volně posílají miliony z peněz na rozvracení zahraničních režimů. A to vidím jako problém, jako ať si o těch režimech myslíme, co chceme, to fakt je teda fatální. A je to normálně zneužití peněz prostě zamotávají občany České republiky do nějakých zahraničních konfliktů, které se nás v podstatě vůbec netýkají. Jako jo, a my máme dost práce teďka dneska v krizi jako s, sami ze se sebou. A dělají tam druhý Majdan prostě zase. Jako jo, a, a vůbec nikam to nepovede tyhle ty věci. Tak mám dnes v přečtu sms pak mu telefon. Zdravím pane Kapale, zdravíme pana Okamoru. Budeme příští rok volit SPD. Takže máte jasné tři hlasy. Po, prosím také o letošním roce, protože první víkend říjnu jsou ty krajské hmm. a volby. Moc děkuju. Jinak při hodně síly mezi těmi exoty je to hruza, co dělá Andrej Babi. Zdravím. Zdraví rodina Kuželů z Trutnova. Děkuji moc. Tak a teďka tady bylo Děkuji moc za podporu. Který nevydržel, tak já ve můj další SMS, že tady stříleně moc. Dobrý večer, pane Okamoro. Pro mě je SPD jedinou stranou, takže teď mám ten telefon, který jsem sliboval, tak ho vemu. Dobrý večer, teď už můžeme hovořit. Je dobrý večer, já vás zdravím, pane Kapale, a zdravím hlavně Tomia. My se dobrý poznáme, protože já pocházím od, by, od Bystice pod Ne, tak moc zdravím chtěl bych jako že jedna se tady okolo koronavírusu a hlavně teď třeba je v popředí Bělorusko. Totiž já jsem jako chytil dneska na netu rakouskou reporterku, která byla přímo v, tým v Norsku a ta odhalila jeden velký podvod. Totiž se jedná o to VHO, že Lukašenkovi bylo nabídnutých 94 milionů dolarů, aby souhlasil s tím, že budou dělat opatření proti koronavirusu. Tento to odmítl, tak během asi třech týdnů bylo nabídnuto 900 milionů dolarů. Ten to znovu objevil, jako odmítl. Takže teď se jedná o to, jestli Tomiho vůbec o tom ví, o tímto podvodu. Tak, děkuji moc. O tomto konkrétním, o, o, této konkrétní... se konkré... poznáme osobně, Tomio. Ano. Se osobně. Tak zdravím moc, zdravím moc a děkuji za ten telefon. Zdravím a, zdra... a, zdravím do bysice. Tak o této konkrétní no? částce, ale uh, Lukašenko jsem nevěděl, nicméně, to plně zapadá do toho, co už o tom víme. Ale to přesně to zapadá i do toho chování, co předvedl už teďka vlastně definitivně se demaskovala vlastně vláda včera s Andrem Babišem, minulý týden ve středu, už jsem o tom tady mluvil několikrát, kdy se ukázalo, že to není řízeno odborně, ale je to politické rozhodnutí. A to je, znova zdůraznuju, to, to je skutečně velice vážný okamžik, na který já jsem téměř osamoceně upozorňoval v médiích právě tu minulou středu před týdnem. Protože mm, cílem je, a já už jsem to řekl dokonce i v české televizi, by neskočila do řeči uh, už redaktorka, že já se jenom domýšlím, co je vlastně tím skutečným cílem. To znamená, uh, aby se co nejvíc lidí, já už jsem to tady říkal v pořadu, dostalo pod kontrolu státu. To znamená, co nejvíc lidí, aby se dostalo na kolena, potom jsou závislí samozřejmě na státu, pak se z toho stává přesně to velký, stádo ovcí, který je ovládáno, protože v podstatě uh, už neví, jak dál, ekonomicky, sociálně. A samozřejmě potom všechno řídí v podstatě ty, vlastně ty globalisti a řídí to samozřejmě ty, uh, ty, uh, ty nadnárodní korporace. To znamená, já se pořád se, jako doufám, že snad to není součást tohoto zrůdného plánu, ale uh, ty vaše informace, co jste říkal, tak samozřejmě by do toho už plně zapadaly a hlavně to, ten přešla André Babišem minulou středu, což myslím, že všichni si to v tu danou chvíli všimli, ale všimněte si, jak to okamžitě utichlo: že vlastně politicky politik rozhoduje neodborník o tom, kdy mají být opatření a jaká mají být a jaká ne. A já myslím, že to je to jeden z nejdůležitějších momentů vůbec poslední doby, který jsme tady viděli. A uh, musím říct, že je to velmi vážná věc. A já jsem právě k tomuto věnoval i svoje vystoupení na č 24 kdy vlastně i počet těch infikovaných tím koronavirem je v podstatě, tuším, teď to mám sebe, 30 krát menší než u chřipky. Počet úmrtí je mnohonásobně jako nižší než u chřipky. Přitom u chřipky se vůbec nikdy ekonomika nevypínala. Nikdy se prostě nezaváděly ani tato opatření. Jako jo, a teď si vemte, nikdy se kvůli chřipce prostě nezavíraly obchody. Jako přitom na tu chřipku, jenom za uplynulou zimu, jestli si to pamatuju dobře, to číslo zemřelo v České republice 1500 lidí na chřipku zemřelo. To je na poslední epidemii, která byla na přelomu podzim zima. Ano. Jinak já jsem četl, že za rok 2019 zemřelo na chřipku 2700 lidí. Ano, dvati, ano, ale ta poslední, co ta byla poslední, ta epidemie během té zimy, tak bylo 1500. A teď si představte. <coughs> Mně je to samozřejmě líto, jako to je jasné, ale. 1500 občanů, kteří zemřeli na chřipku a vůbec jsme ani roušky, nezavírali se obchody, mohli jsme chodit do práce, všechno běželo, ekonomika běžela. Teď je tady násobně méně. Přes 400. Ano, ano, úmrtí, ale hlavně počty nakažených chřipkou jsou mnohem vyšší. No, ano, jsou. Protože epidemie u chřipky je vyhlášená, když je to 1600 až 1800 případů na 100 000 obyvatel. To znamená, ten koronavirus vůbec nedosahuje zdaleka, ani epidemie chřipky. Ale ani když je epidemie chřipky, tak se nenosí ty roušky hmm. a, a nezavírají si obchody a nejsou ty opatření. E, republika funguje dál. Takže pochopitelně, já jsem na to upozornil. Zajímavé je, že to, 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 to samozřejmě ta začetovat, že to byl přímý přenos, tak mě to nechali říct. Dál už, to, už se tomu nikdo nevěnoval, už to schválně zapadlo. A musím říct, že jsem zděšen tím, co se tady dneska děje a kam to dneska vlastně ta vláda směřuje? Být ve vládě, já jako SPD, tak já už jako tohle, co vám teď říkám, řeknu na rovinu. A ta situace by vypadala opravdu jinak. Toto to znamená, znova říkám, já bych prostě, můj návrh je, návrh SPD je, pojďme se zaměřit na ochranu jenom skutečně těch rizikových skupin, jako je to u šipky. to znamená, jsou to opravdu oslabení senioři, jsou to lidé po operaci a tak dále, ale všechny ostatní nechme normálně žít a, a pojďme, ať to funguje dál, protože lidi se dostanou a je to jediná varianta, protože ten, ten koronavirus tady bude i do budoucna, že jako jo, akorát, že zmutuje, nebo se na něj zvykneme a, a nebo bude už na to, to, ale už to bude dál, to se jako nemí a zase něco dalšího, ale chtěl jsem říct jednu věc, že to, že je to zneužito pro tyhle ty plány na ovládání lidí a ovládání ekonomiky, no tak to už myslím, že začíná být zcela jasné. To začíná být zcela jasné a zapadá to do toho scénáře, o kterém tady mluvíme a který teda mimo jiné v podstatě se maskovala i vláda minulý týden ve středu. Je. Že jo, to je jasné. No takže co s tím můžeme udělat? No tak opět říkám, jsou za měsícou volby a je úplně, no, jsou krajské, ale bude to významný impuls, co si o tomto tématu myslíme podle toho, která strana uspěje a která ne. Hmm, tak další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Pepa ze Severu. Zdravím dobrý vážený dobrý, pane tepa. kapale, zdravím našeho super předsedu. Ahoj Tome. Ahoj, děkuji. Uh, chci vyjádřit podporu uh, SPD. Doufám, že prostě to všechno klapne v těch volbách. A e, zahlídnul jsem nebo zaregistroval jsem, že jsi byl tenhle víkend v našem kraji e, v Doxech na Bílém ano, kameni ano. a koukal jsem na tu neskutečnou podporu těch mladých lidí. Tam bylo snad 50 fotek, tak jestli Ještě bys o tom mohl trošku popovídat a přeju hezký večer. Na, na schledonou a ahoj. Děkuji, děkuji ahoj. Tak e, ona ta podpora, já jezdím v podstatě každou sobotu, kdo z vás sleduje můj Facebook, tak jezdím po podstatě každou sobotu Teď už se trošku nějaké akce rozjeli, od července konečně já už jsem byl tak na trní, protože SPD postavil na kontaktní kampaně a my jsme asi jediní, kteří se nebojí takhle jít otevřeně mezi lidi a já jdu v čele vždycky, že jo, samozřejmě jako frontman, pochopitel, někdo jiný. A já jsem, takže každý víkend ta podpora je opravdu, musím říct, značná. Já jsem byl před týdnem v Domažlicích, mě to úplně překvapilo na pouti předtím jsem byl už leto už teďka v létě v Klatovech jsem byl už, na, už mezi lidmi na pouti nebo na městských slavnostech a tak dále a tak dále a v Kutnéhoře jsem byl a tak dále a opravdu ta podpora je musím říct značná musím říct, to znamená lidé těžko samozřejmě neznamená, že když se s vámi vyfotí, že půjdou taky volit to zase stojím na zemi ale minimálně to, že v podstatě Ti lidi přijdou a, a mají zájem o ten kontakt, tak to vnímám velmi pozitivně. Pravda, na těch doxech to bylo, skutečně tam bylo hlavně mladší generace, mm -hmm. takže já jsem byl velmi milé překvapen podporou té, podporou té mladší generace. V této souvislosti bych chtěl poděkovat i provozovatelce celého areálu Bílý kámen, včetně těch kempů, protože je to naše volička. Mm -hmm. Celá provozovatelka areálu už to provozuje 22 let, je to skvělá paní, má tři děti, podniká a má s tím hrozně moc práce, takže tam máme takový fouzovká domácí prostředí, přestože je tam tisíce lidí. A, mm -hmm. Takže já bych chtěl poděkovat občanům, poděkovat za těm, těm občanům za podporu a teď abychom to představili prostě, prostě v tu podporu ve volbách. a znovu jsem vás chtěl poprosit, abyste, protože tu podporu, evidentně to, že Spoustě lidí na těch akcích, když chodím, tak mi to připadá, že je to i většina lidí, že jim SPD nevadí při osobním setkání. Tak to je fakt, to vidím každý víkend a je to v podstatě stále to tak je, je to, je to pořád stejný, prostě každý rok. A teď jenom musíme přetavit to, že část lidí nás volí, určitě minimálně polovině nebo nadpoloviční většině, to vidím na každý víkend na těch akcích, určitě nevadíme tak jenom, aby jsme vysvětlili, a teď bych vás chtěl poprosit, že přestože já jezdím každý víkend, tak prostě nezvládnu, to prostě nejde fyzicky obsáhnout celou Českou republiku, tak jsem vás chtěl poprosit o spolupráci a abyste vysvětlovali ve svém okolí o našem programu, vysvětlovali pro ČSPD, vyvrátili třeba ty různý ty pomluvy, co oni slyší v médiích, že vy máte ty informace přímo ode mě. A musíme to dát, no, protože tím, jak říkám, tím referendem v úvozovkách, samozřejmě zákon o referendu za, za ten bojujeme, pořád už jsme probírali tady zkrát, je tam a stažíme se, ale v úvozovkách to referendum, které je jiné další možné, jsou právě ty volby. A tam, tam máme možnost to ukázat. Tak máme tady další telefonát, dobrý večer. Jo, dobrý večer, prosím vás, tady je Pavel Zavířová. A já vás zdravím, a bych se tak chtěl zeptat, že ještě co, co se týče toho evropského dluhu, že nedalo by se to napadnout nějakou soudní cestou, protože se přece říkalo, že Evropská unie se nemůže zadlužit, ne? tak jako... Ano, ano, to máte pravdu. by se pravdu. to nedalo tím argumentovat právě u nějakých těch soudů, třeba českých nebo evropských, ani jak to prostě zatrhnout, nebo něco s tím udělat. Tak, tak. Jako. Děkuji, je to skvělý dotaz a zdravím do Havířova, Havířově to mám moc rád, byl jsem tam už strašně moc krát i, i, i besedě na náměstí a a tak dále. Dokonce i na nějaký diskotéce jsem byl asi před rokama tam na, na, konci a pak mi tam dal dýžoky. Bylo to přímo na tom náměstí, nějaká taková diskotéka, šlo se po schodech dolů. Bylo to plné úplně v sobotu večera. to bylo, že jsme dělali celý den kampání, mm -hmm. jsme se setkali s občany, tak mě tam ještě zatáhli. Dokonce mi tam dal dyžokej, omlouvám si, takhle trošku uvolním atmosféru, že jsem měla tam asi 10 minut pozorovat ženy, co tam tančí a pak jsem měl vyhlásit mis. Yeah. No a já jsem se toho fakt jsem se tam pak vymluvil, protože to, to bych musel musel ukázat něco jedno, tak jsem řekl, jako že všichni jsou krásní a prostě a jasný, nějak jasný, jsme to jo. Ale jo, jo, a tu cenu potom předal ten dižoky, protože já jsem se toho nechtěl zamotávat, jo, tam. Takže, ale zpátky k vašemu dotazu. Ano, ano, to je přesně ono, že, že v Lisabonské smlouvě je napsáno, nebo v té smlouvě o Evropské unii, teď jsem teď, nebo má teďka přesně nevím, napsáno, že Evropská unie nesmí vytvářet dluh. Ano, ano, je to tak. A oni to podle mě, a my jsme to taky, jsme to analyzovali už trošku, ale ještě mám příští schůzku, mám právě příští den mám schůzku s Ivanem Davidem a chci se s ním o tom právě pobavit. A bude u toho Ivan David a ještě, ještě jeden náš poradce. A se mi dá hlavy dohromady, co s tím, protože musíme nejdřív rozklíčovat, zdali evropský dluhopisy jsou tím zadlužením, které je v rozporu. Oni to udělají chytře. Oni jako vydají dluhopisy, kterými ručí notivé členské státy. To znaje otázkou, zdali je to, zdali je to ten okamžik, že Evropská unie jako taková se zadlužila. Když za to ručí ty státy, oni se budou bránit, to je dluh těch států. Přesně. A Takže to chceme prodiskutovat. J. Van David má taky celkem rozsáhlý tým a velmi dobrý tým, musím ano, říct. Ano. Proto, jak, proto opravdu Ivana Davida musím strašně pochválit, protože ji vidíte, on maká každý den a pořád píše, zveřejňuje články no. a vyjadřuje no. se, což je vidět i na těch, i na tý, jako, že je fakt hrozně aktivní. Ale právě mám takový podezření, a teď to právě chceme rozebrat, že ty dluhopisy, že to je právě obejtí té věci. No. A to je právě mimochodem zrada Andreje Babiše, a hnutí ANO, KSČM a ČSSD, tý její vlády že ono ty, to vydání, to ručení za ty evropské blopisy, jenom připomenu, tak vyžadovalo jednomyslný souhlas všech států. Ano, ve shodě. Ve shodě. Takže stačilo, aby Andrej Babi řekl ne. Ne. A, a padlo nic takového by nebylo a padlo Pristete. by to v celé Evropě. Ano. A to je to šílený, co já mu opravdu vytýkám a nezapomenu mu to, že i mě zadlužil do roku 2058 a tuším že Česká republika bude splácet 36 miliard korun ročně, že je to naše splátka. No úplně šílený. No šílený, úplně šílený, úplně neuvěřitelný. Neuvěřitelná částka úplně. A tři, my tuším, že je to buď 26 nebo 36 miliard je to ročně. Tuším, že 36 3. miliard ročně až do roku 2058, vážení. Jo. Takže to je šílený, k čemu nás ten člověk zavázal. Výměnou za to, že má cca 3 miliardy korun ročně dotace z Evropské unie pro svoji firmu Agrofert. Mm -hmm. Takže jako, já už nevím, co k tomu mám říct. jo. A teď, když vidím preference hnutí, ano, jen 29% 30%, já nechápu, takže prosím, znova, dostaňme tu informaci, aby dostaňme tu informaci k občanům, tyhle ty informace přeci. To přeci není možný. Já vím, že Andrej Babiše uh, volí podle statistiky asi celá polovina uh, seniorů, kteří jsou, no tak ho volí a to jsou vlastně většina jeho voličů. Ale vysvětlete, prosím to i váženým seniorům, i ten, jak jsme mluvili v úvodu, pořád o těch důchodech. přeci ani ti seniori nechtějí, aby dostávali almužně těsně před volbama. Byť je tady návrh SPD, naše návrhy, aby si byli jistí, prostě, aby to měli, aby to měli si byli jistí už tím důstým důchodem. Teď ani ty návrhy toho hnutí, ano, přeci nejsou adekvátní z tohoto pohledu. A o ČSSD, ještě ani nemluvě, že jo? ty jsou tam vlastně v podstatě už jenom sekundují tomu hnutí, ano, že jo? v podstatě už jenom servilně. Takže, takže já jsem chtěl říct, že to analyzujeme, a, ale vypadá to právě přesně, jak tady říkal Vladimír, zatím z těch našich poznatků, ale uvidíme, že to obešli tím, že za to ručí ty jednotlivý státy. A tím to obešli, že není zadlužená Evropská unie, unie, ale ty jednotlivé státy, státy. A ty ne? se dlužit můžou, protože ano. Je to už je na vládě té dané, té dané země. Ano, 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 Takže o to satvě, je to pohodlně zrůdnější celá ta věc. Ale tak máte pravdu, že je v té smlouvě o Evropské unii, že Evropská unie jako taková se nesmí zadlužit. To tam je. Právě proto to udělali takhle složitě, oni to připravovali. Ano. Ten, ono to v podstatě vymyslel Sereš. Tohleto. Ano. A proto oni o tom uvažovali a, to, a připravovali to tak dlouho, ano. aby se vlk nažral a koza zůstala celá. Ale hlavně, co taky znovu vytýká vládě hnutí ANO, ČSSD a KSČM, všech těm třem stranám, že my jsme o těch přípravách nebyli informovaní s docela ším přestihem. Ne. A to je další podraz téhletý vlády, téhletý trojkoalice. To je další obrovský podraz, protože my jsme o té informaci, že se něco takového chystá, když jsme to věděli, od jara co celá? Jako jo, jo? Jako, nebo se to jakoby diskutovalo vzdáleně. ani ne od jara, možná to bylo tak, možná Kdy to bylo? No, já mám takový nevím, že to bylo nějaký květen. Přesně květen, já taky ano. jsem teďka chtěl říct, květen červený, dokonce květen no. to byl. To znamená, ta vláda o tom moc dobře věděla. A přišli s hotovou věcí. Přesně, takže my jsme neměli ani šanci nějakým způsobem uh, rozjet nějaké aktivity proti no. tomu. Protože jsme byli více postaveni před hotovou věc. Do toho pořád, pořád prostě s tím koronavirem. Ano, ano. Tady vytvářeli nové opatření. To bylo zneužitý ten koronavirus. Právě proto, aby se nemuselo mluvit o tom, no, zadružení. No tak bezesporu se na to pořád vymlouvala vláda. Pak jsme tam řešili ten půl, půl bilionový dluh, hmm. proti kterému my už jsme hlasovali. To navýšení 200 miliard, protože my jsme říkali, ať mi, ale to už jsem tady říkal minule, um, SPD připravilo ten úsporný balíček, aby se za 200 miliard škrtly ty, alebo aspoň odložili ty předražené armádní nákupy, škrtla se inkluze ve školství, uh, adresní, uh, zrušení zneužívání dál nepřizpůsobivými, tak ten náš zákon se teda teďka posunul konečně, uh, aby se přestaly platit ty politické neziskovky. Chtěli jsme, řekli jsme, stáhně to vojáky z Havány, jako to udělala Francie. Uh, nejenom, že nestála vláda, ale poslali vojáky do Mali ještě. No, no, no. Že, že jako... Vej... Náš tam bude velit, je No počkejte, jen, ale to je opět diktát EU, Dite, no, to, je, projekt, to byl no, příkaz EU, no, aby jsme poslali, poslali vojáky do Mali. Prostě opravdu já nestačím zírat, Teď tam vznikla ale převrat, ostatní. Vznikl tam převrat a teď jsou s tím problémy, protože se ukázalo v rámci toho převratu, že jediný, kdo tam má zájmy, tak jsou v prvé řadě francouzské firmy. No, francouzské firmy. Takže my zase nás, nás, ale to už je teď, už je, už je teďka závěr pořadu, už přetahujeme, já vím, už na mě Vladimír teďka tady teď mrká, jo. Ale další důkaz toho, že kam nás tahle ta vláda hnutí, ano, ČSSD, KSČ, mě teda absolutně zklamalo, teda uh, jestli jsem říkal, že mě zklamal Andrej Babiš, teďka mě zklamává v závěru volebního období čím dál víc, tak teda KSČM a ČSSD si myslím, že je tady hotovo úplně, jo. protože jestli k tomuhle tomu mlčej, a to je jedna věc, a druhý jenom mlčej, že jsou korítek, tak to si myslím, že už je úplný vrchol. Takže teď se ukázalo, že my jsme tam poslali vojáky, do toho mali, Jenom s cílem toho, aby si tam francouzské firmy hájily své zájmy. No, tak to opravdu je teda no. šílená politika. Šílená to je přímo protinárodní, antivlastenská politika. Zamotat nás do všeho možného v zájmu prostě různých velmocí a tady se vůbec na národní politika, česká politika ne, neexistuje. Ne, ne, ne. Tak vážení přátelé, já jsem slíbil na začátku pořadu, že budeme uh, díl než jsme se trošku zdrželi. Jasně, já se omluvám, protože já mám problém, že jak jedu, já jedu totiž daleka, jak to, mám, jak to mám vždycky jedno za druhým ty schůzky, tak já vždycky sem přijedu buď přesně v 8 nebo 8.05, já se s tím snažím něco dělat, ale vždycky se mi prostě protáhne nějaká schůzka předtím. Nevadíte. A jak je tady daleko, že jo, protože tady je to hodně za Prahou, musím říct, jo. No, je to dálnice, ale kdyby nebyla dálnice, to, tak to a je, že já vždycky jdu z centra. No, a, a tam je vždycky nějaká, nebo je to takový. Ale ono někdy, jo, někdy ne, tak jdeme na čas a. Nic se neděje, no, ale já jenom, že. Majáček nepoužívám, takže je, jedu, jako, jedu jako normální člověk. Ale a, máš na něj právo. No, tak to bych tady nerozebíral ani, ale já já nevyužívám žádný majáček a prostě ani si myslím, takže. Takže vážení přátelé, to bylo díky, že jsi si na nás udělal čas. Já jenom upozorňuji 12. září na velké dobré, kdyby ti to vyšlo, budeš velice vítán. Tak, mám to v programu a musím říct, že v tuto chvíli dá se říct, že na 99%, že se určitě alespoň na chvilku bych se dostavil. Musela by mi do toho skočit nějaká, nějaká série akcí někde v Moravském kraji, sice tam nějaký jsou na Moravě, ale pořád to takhle držíme, abych se mohl do, do té dobré dostavit, takže... Hmm, tak ještě rád přijdu. se budeme těšit ještě Ale ještě si to řekneme. A... Takže to řekneme, samozřejmě. No. Takže to bylo všechno, co jsme si dneska chtěli říct. Už máme moc hodin. Takže díky, že jste vážil cestu k nám, i když to bylo ucpaný. Ne, a... tak samozřejmě, pro mě je to radost mě mězdit. Já děkuju vám posluchačům, že jste se mnou tady vydrželi. Uh... Děkuju moc. A nezlobte se, že jsme nestihli všechny dotazy. To se nedá stihnout. No, to mě vždycky tady prostě štve, ale já vím, že s tím nemůžu nic dělat, protože by nejradši odpověděl na všechny dotazy. Vím, ale... ale bohužel to nejde, protože vidím, že jich chodí vždycky desítky, takže mě to hrozně mrzí. No, tak já bych rád tady odpovídal nejři, nejradši na všechny dotazy, Jdeme, ale vím, nejde. že už máte další pořad, tak už to, už to nejde. Takže my se s vámi loučíme a budeme se těšit na slyšenou zase zítra. Děkuju. A vy, vážení přátelé, si poslechněte další pořady dnešního večera ze Svobodného rádia. Tak hezký večer. Takže přeji. přejeme všichni hezký večer a já tam pošlu ještě eh, Piotra Meč. No tak to je pěkný. Takže ze studia Beta se s vámi loučím a přeji dobrý večer.